Víte, zpátky u MSI a předtím, než se budeme věnovat tomu duelu GEM proti Loud, který je teďka před námi, tak pro vás máme takovou malou pozvánku na naši třetí ligu, protože dneska se hraje finále, bude to tady u nás na kanále Esuba proti Repel Gold, finále KIA třetí ligy, která nám takhle běží. Je to rematch i třeba, mám pocit, prvního Wintersplitu, co jsme tady měli, to byl reverse sweep, co proběhl v tom finále Winteru. A zároveň i v rámci toho máme tady superovou soutěž pro vás o 5x hodně kiky a quartz, nebo pro, jo, to je pro vítěze třetí ligy, to je v rámci třetí ligy, jasný. Takhle. Něco pro diváky, něco pro diváky, jo, takhle to máme na půl, takže jak vy můžete něco vyhrát a zároveň i šikovní hráči z třetí ligy, tak hrajou o tuhle krásnou cenu od našeho partnera KIA, který takhle podporuje třetí ligu, za což jsme moc rádi a moc děkujeme. A teď se pojďme teda podívat na ten brazilsko-vietnamský duel, který je před námi. Já mám Loudy jako velikánskýho favorita a nevidím moc šanci, jak by reálně ani mohli game konkurovat. Vidím to s nima hodně bledě po těch změnách, po těch komplikacích domácí lize. Nabíráš nový hráče, kteří se sehrávají a vidět, že jsou jako dost shaky a individuálně off, zatímco Loudy pají nebezpečně. Jsou rozhodní. A jsou prostě ten jejich herní projev je velice sympatický a sebevědomý, což mě mega baví. Proti Top eSports Loud uhráli jako velice fantastickou sérii, když nevyhráli jednu mapu, tak dali zabrat Top eSports. Ale ty jsi docela nadšenej. A Loud opravdu, jakožto tým z Brazílie, tak snad poprvé takhle jde do zápasu proti Vietnamu jako favorit. Vietnamský region, ten si prošel zemětřesením a je možná dokonce i vůbec zázrak, že tu zástupce z Vietnamu máme, takže ty očekávání takhle byly opravdu nižší. Nějaký ty změny musely proběhnout, no a tohle ta sestava, určitě jsou tam kvalitní hráči, že KIA už známe, Levi je známe, ale i ty potom změny možná potom můžou trošku podhodnocovat celkově ten teamplay a tam se taky určitě hodně zaměřil, že by mohli mít Loud velkou výhodu. Jo, byla to taková velká komplikace pro GEM. Pořád můžu být rádi, že zvládli, že jo, uhrát a zvítězit a potvrdit tu svou pozici, že jo, v rámci domácího regionu a nakonec to takhle zmáknout, ale pak ty nedostatky, že jo, a ta, když prostě nepřijdeš plné síle na MSI, jako tak je to zkrátka hrozně obtížný. Pro tebe jako tým je to velký tlak i na hráče, jako třeba Emo, že jo, nebo Easy Love, Emo byl hodně off a dělal jako obrovitánský misplay. Na jednu stranu, jako chápu, že samozřejmě Emo je dost nervózní, že jo, a navyká si na stage a takhle se do toho ještě pomalu dostává, ale zase jako byly to chyby takového jako kalibru, který prostě znamenají, že si ty často sám jako tak moc podkopáváš, no a děláš si tu hru úplně unplayable, takže já doufám a přeju Emovi, aby mu to dneska sedlo trochu líp, aby nebyl takhle off, protože rozhodně jako hráč má, myslím, vyšší kvality, než ukázal, že prostě jsou to ty nervy, které pracují na té stage a tomhle ta pozice je prostě těžká. Poletíme rovnou teda do draftu Rumble Vykalista. Vance, Blueside, cena nám prošla, to se rovnou Loudy chopí, potom co GEM vybanovali dva Marksman picky pro Rauta a taky Chex. Jo, Raut určitě je extrémně kvalitní hráč, teďka dostane cenu. A co budou hledat na druhé straně GEM eSports Marksmanů? Tam zbývá poměrně solidní množství možností. To je asi docela zajímavost, když srovnáváme MMA Masters a hned MSI, tak ty hyperkeríčka nám hodně vymizely na úkor více oriented early marksmenů, jako je Lucian, jako je Kalista, jako je Varus. Neviděli jsme ještě Jinx, neviděli jsme ještě pořádně Zeri, tyhle šampionky. Ty se nám úplně do mety neprobojovaly, zatímco Talia, ta je pořád stejná, ta je pořád extrémně silná. Bude i v tomhle zápase a společně s ní přichází Tristana. Dobře, Tristana, která tuhle chvíli, jak bych to asi rozdělil, že to bude carry Talia pro Levi do jungle a Emo skončí na té Tristana a pořád můžeme hrát tu větší klasiku pro Talia, což by znamenalo, že skončí na midline, ale v tu chvíli bychom měli tu Tristanu na botu, která taky není moc takhle typická. Nemyslím si, že jako úplně chceš hrát Tristanu do senáutě botlane, možná jako nějaká headline, teoreticky, že byste se ně skákal na hlavu a snažil se jí takhle sejmout. Bylo by to hodně, hodně jako risky v tomhle hledu a mohlo by to teoreticky zafungovat. Drakan je loknutý, takže GEM pořád ještě neodhalují, kam vlastně půjde ta Talia, co s tou Tristanou a takhle to drží flex. Jo, může to být docela zajímavá možnost, že Olivarovi piknout nějaký to carryčko a zkusit mu dát volný prostor, aby nějak našel ty výhody pro svůj tým. Ale to v tuhle chvíli teda takhle double flex pick právě, ta Tristana a Talia. A zase jak to Loud budou číst v té další fázi.
popit a jde pryč, kdybys chtěl mít tady takovou defenzivní odpověď ze strany Kroka, jungleru, je pořád otevřená velká spousta. Tam je to čistě na tom, jakým směrem se chceš takhle vydat. No ale out. Ještě chvíli musí přemýšlet, samozřejmě vždycky můžu zabanovat tu topside, jako dělají v tomhle případě, nechceš mít ten Twisted Fate matcha, protože to je další možnost, jak se individuálně může někdo na straně Gamma Esports utrhnout. Mm-hmm. Jo, je to tak. Mě by hodně bavil, nebo škoda, že s tím TFKem banu to nemůže přijít, ale kdyby třeba tam byly loky na Twisted Fate a Nocturna pro Levi. To by byla velká divočina, to by byl jako takový trochu jolodraft. A takhle jsem se tam trochu kreslil, protože ten Nocturne mě v hlavě pořád trochu svítí, protože on byl banován v té úvodní sérii proti týmu GM. Je to ten Levi'ův ikonický šampion, že jo, se kterým se proslavil, že jo, s tím rychlým levelem 6 a gangem do botu. A pokud si stánu dáš do botu tady na midu, tak Nocturne by mohl takhle přinést něco, co může trestat. Laudy Rensek je nakonec loknutý, potom to zůstalo vybanováno top line a bude to proto úplně v klidu. To Robo, Olafa nebo Czech se to nemůže hrát, aby takhle kontestil víc jedna veničku s nějakým agresivním pickem, ale Robo ty agresivní picky má ve svým poolu a rád hraje tenhle playstyle těchto takových trochu, takový Adam Champu do určité míry. Mason Lock-in pro Kroka, jako komfort by asi mohl padnout něco mobilního, aby se třeba vyhýbal tomu, co na tebe budu házet game, tak ti určitě pomůže v téhle hře. Jo, svým způsobem možná teďka chybí ten Cassante, aby jenom tam zaplácel tu top lane. Mm. Protože Krok ten dostane Lee Sina a hodně playmaking potenciálu, zatím Lee Sin vypadá jako hodně zajímavý šampion na MSI. No, uvidíme, co právě Krok v tomhle souboji Ornn. OK, jasně, další Cassante type šampion, který tam bude sedět a zaplácávat tu linku. No a teďka se dozvíme, co s tou Talií a co s Tristanou. Ten je momentální chvíli hover. A to by teda byla ta varianta s Tristanou do botu, Tome. Jo, je to tak, že Tristana. Teda na jednu stranu pořád vždycky může scalovat, samozřejmě to hypercarryčko, ale v early game Rakan ten rozhodně není piknutý pro tu lane phase. Rakan, kdyby jo, k tomu byla, já nevím, nějaká Leona, nevím, jakýho crazy, tak bys třeba mohl zkoušet to hrát do té scény, ale Rakan to je champ, který v té early nemůže tak moc hledat ty trady, nebo nemůže se úplně snadně dostat tu scénu, možná po level 6, může být trochu jiná, ale předtím úplně ne, takže tohle vypadá jako game si řekl, ale s Tristanou ufarmím botlane, a máme Rakana, který se může trochu hýbat po mapě, který bude hlavně důležitý pak do těch velkých teamfightů a nejde až tak moc o tu lane phase, naopak o to zajímá, že to bude na midu a na topu s tím Renskem, který by měl tlačit Talia, která taky víme, že je pro ní dost snadný se prostě zajistit push a pak to hrát s Levi'em, který má Bruisera, který má takhle ne úplně jako heavy carry junglera, ale prostě agresivní junglera, který má nějaký poškození, což se mě líbí, protože šlo vidět, že Levi, když byl třeba na Malkoave, tak trochu to dejme tomu, ubíráme mu to ty jeho silné stránky a neprojeví se ten plný potenciál, co Levi jako hráč má a který se rozhodně nedá jako zpochybnit, protože Levi je prostě velký jméno a už dlouhodobě takhle dominuje svůj region a i mezinárodně je schopný předvádět dobrý výkony a myslím si, že ten Zinžel mu k tomu určitě může dopomoct. Mm-hmm, je to zase šampion, který dokáže tvořit tu hru a celkově ta kompozice týmu Gamma Esports v midgame může být hodně potentní a může být hodně zajímavá na druhé straně. Je to hlavně teda Lee Sin. K němu si může připojit Nautilus, aby tvořili ten začátek a potom eventuálně samozřejmě velký late game strašáky Jorn, Azir a Senna. Takže v tomhle ohledu by se mohli dojít pro trošku pomalejší hru než jejich soupeři a bude otázku, jak teda nastaví Gamma Esports to tempo ze začátku. Mm-hmm. Robo. Průvočí Ornn, jde vidět, že každý Ornn hráč si myslím, že snad volil průvočí Ornna tady na MSI. Musí být. Že ten skin je opravdu povedený a že tady jako Riot opravdu udeřil ten hřebíček na hlavičku, protože Ornn měl hrozně těch tématik, že jo, který prostě chtěl zpracovat, ale často nedostal ty skiny, že ho dostal. Já třeba jako nemám rád Space Groove skiny, takže Space Groove Ornn mě rozhodně jako radost neudělal. A pak jako má solidní, že jo, má to Thunderlorda, ten je cajk a... Elderwood je v pohodě. Elderwood je taky solidní, ale teď je to prostě průvočí Ornn pro všechny Ornn hráče, kteří konečně můžou mít radost tohle skinu level 1, Warden Raptory, velká klasika, nevím, jestli tam Superstart, pokud na tom scoreboardu, než se podíváme na runy, kde tady asi nic jako extrémně specifického, co bych na co bych takhle jako mohl poukázat, maximálně, že Easy Love šel projít to tempo, ale to se asi dá docela čekat, a rámci toho scalingu, že spíš chceš uhrát tu linku, to jsme četli.
A Varda teda se drží na Raptore, Xweeper tam není na straně Laudu, takže takhle bude krok ze startu spatřený na tom datingu. Jo, kroka vidíš, Raptory krok bere, na druhé straně jdeš full clear do botu, pokud chceš, z pozice Levi'e a tohle hráče budeme sledovat Emou. Má push na jedničce, to je fajn, dokonce tam proběhly i první drobnější trady. No a ta otázka teda zní, kde by měli GAM eSports udeřit, kde je ta jejich výhoda, kde by měli ji prohlubovat dále. Tome, na kterou linku by se podíval, bydlí Vájem, kde si myslíš, že to je zranitelný? No, zvlášť pokud teda Robo bude ztrácet tolik životu v early game, tak tato plane by mohla být diveable. Ale jinak, nevím, jak moc to chceš do té Senny. Jestli můžeš reálně Rauta vytrestat, ale té mobility je tam hodně, že jo? Pak Talia roamy do botu. Asi první level bych to klidně zkoušel trochu do topu, dokud ten Ornn je jako pravidelně chunkovaný v těch tradech a ztrácí větší množství životu. A pak se klidně přesunul víc do té botline, tady vidíme Kayu, jak sympaticky tradí proti Robovi, ale Levi ten zvolil pathing směrem ke své botline, která zatím bere push a je na tom vlastně docela komfortně, protože se na Nautilus botlinky, ty první levely, jsou dobrý zprávy a taky Emo drží ten tlak na midlane a to je potřeba, protože Emo právě byl jeden z těch hráčů, který neměl úplně ty dobrý hly, zvlášť na Tristáně měl jako dost obhru a dělal velké chyby právě z těch nervů, co se zvyká na stage. Tady já mám ještě trochu diskotéku, za to se omlouváme, ale občas nám takhle ten feed blbne, tak na to bude v pohodě. A když jste to viděli, vy stejně jako my. A my teda pokud na early game, na první gank se můžeme brzo dostat. Ale je to jenom reset o téma. Levi dokončí full clear a tady nejspíš ani není potenciál, aby se teďka během třeba následující minuty něco extra stalo. No právě. To musí někde hodně agresivně forsovat Levi. Zajímavě teďka zahrál Robo, který vystoupil dopředu level 4 a dokonce hook na botu netrevený, ale dvojitý V. Tam měl jít Elio na menší životy. Tam měl být ještě nějaký další damage na zpátek, ale jeden netrefený skillshot poměrně klíčový. Levi se zajímavou pozicí pokládal jenom Vardu. Znovu Elmo, teda ne Elmo, ale Emo má push na midu. Takže nic z toho nebude, Redbird tuhle kotvu teda hodně opožděně. No a na botu to Loud docela vybojovali. Robo hledá Kiaju, nenachází. Jo, Kiaju má ještě Slice and Dice, takže bude v pohodě. Kiaju hlavně celou dobu, když vyhrával proti Robovi trady, on viděl, že tam odejít toho junglera. Je proto ta první sekvence, co jsme viděli, kdy Kiaju mohl klidně hrát pro kill nebo pro forsnutí flashe z Roba, tak šel jenom ven z toho tradu, protože věděl, tady něco smrdí, tady by mohl být krok. A taky, že tam byl, takže Kiaju hraje s respektem vůči jenom junglerovi, že potřeba. No kouká do botu, nemáš Weaver z Volt, takže tohle není tak jako hrozivá. Problém je, že ztráta času pro kroka v tenhle moment je úplně irrelevantní, maximálně jako maličkatá, protože není co na mapě dělat, ty seš ten tým, co nemusí spěchat a teďka si pomohl té lince, kde se zatím úplně nedaří, takže s tímhle jsou Loud spokojní, tohle je problém. To se nakonec stáhne, ale Ruda. Redbird jsou extrémně nepříjemní. Jo, botlinka Gemu se tam snaží prospat recall, ale nedaří se jim. To samozřejmě ani Loud nebyl v bázi, já se mají teleport, nicméně na Romu. Bude Emo, koho chytí, jde do Redberta. Vyčekává s tím seismic shovem. Padne tam teleport, takhle jako reakce a v tu chvíli to Gem chcou stáhnout. Ale pořád ten teleport je dost daleko. Jenom se má oxidat pojít do té situace, jak Gem pálí TP. A dá nějaký životy Loudu. Krok by se do toho chtěl zapojit, Emo musí být opatrný, ale půjde rovnou back, nebude ani tou jungle procházet. Takže tady Levi pomohl zbytku svýmu týmu a Levi to chce hrát. Byl by tam knock, ale krok poltově. Jenom dešuje na svého midlanera, aby se stala nepříjemné situace, dostal ven. Jo, to byl jednoduchý disengage, tady ani moc nevidím tu myšlenku toho teleportu, protože tvoji soupeři už dávno byli schopni se stáhnout a ty si sem musel ještě povolat kroka. Teď mohl dělat cokoliv užitečnějšího, hlavně ty nouns mohl naportit na midlane, už mít dávno šav, možná zkoušet brát plát a Emo B naopak. Nejspíš o něco málo přišel. Na topu už je znovu Kia, level 6 pro dva top lanery. Bramble Vesta dokončena, takže armory a anti-heal, to je poměrně fajn v tenhle moment. Pro top lanera týmu Loud. Já ztratil tolik životů, nebo je to buk na tom modu? On má podpůlku? Já jsem se hodíval na ty životy, říkám si. To nebude buk, to je divný. A když ani neultil Robo, já jsem právě, mě tam skákal ten hlebar, říkám, co? Jo. Jak se tohle stalo, protože před chvilkou jsem viděl Renektona, který byl v nějakým normálním tradu a najednou pod půlku, takže tam asi Kea ztratil hodně HP. Jestli se ztratil pod věž, já jsem pojď neviděl jeho pozici. Nejspíš, to je asi ten nejpravděpodobnější scénář. Kde jinde by ten damage až takovej přišel. Právě. Možná nějaký, že, naražení
na zeď, na nebo na ten pilár. Tenhle popnul ultimátku, jde hrát kroka, ten musí flashnout. Beran je povolaný, nebo spíš Vláček, který takhle projde skrz tři hráče. A ta odpověď je skvělá, krok, bere first blood, Kiaju musí flashnout. Tenhle se taky stáhne, Robo ještě pokračuje. A s Rautem nahání Kiaju flash a snare, ten popne. A tohle by měl být snadný kill pro Marksmana, týmu Loud. A stejně tak i všichni grabíci Loud dominují v tomhle fightu a berou úplně všechno. Jo, vypadá to hodně dobře, Loud. Vyhrávají tenhle fight, který ale forsovali jejich soupeři. Se Zinzajem, s Renskem a stali a stejně teda dostali dost brutálně na zadek a ani to nevypadalo, že by to mělo být těsný a teďka z toho budou benefitovat úplně všichni po mapě. Především ale Robo, který si vzal kill, vzal si assist. Všechno to setupnul svojí ultimátkou, teďka ještě dostane dva pláty. Kiaja začíná extrémně ztrácet Levi na vardě. Se svým flashem by možná mohl vzít by kill. Získat kill. Jo, Robo, ale nečte to správně. Té věži. Kdyby si Levi nadběhl do toho keře, mohl to hrát. Protože tam Robo neměl svoje ečko, svůj dash. Ta Weaver's Wall, která vlastně nakonec až tak moc nezískala, a kvůli tomu Emo byl hrozně daleko, byl v mimo pozici. A když hraješ tenhle fight, tak Levi reálně se do toho fightu nikdy nezapojil. Tohle byla 4v3, Levi to tam jenom obíhal a do té situace se reálně nedostal. A samozřejmě ten roam od Rauta, jakožto Marksmana, když je to nefarmící sena, tak on lítá po mapě zatímco Nauťák je držený. Takhle na botlane, takhle dominují v tomhle fightu, hlavně pro i Kiaju je to teďka hodně špatný, protože jako to play nedum. No, jako on už jako nikdy nic neudělá ta lince. Yep. Jakmile nezískáš ten lead early a nedej bože, ten Ornn získá výhodu, má Steel Caps a Bramble Vestu v 8. minutě. A hodně štěstí, to, kámo. Jo, v tomhle ohledu ten matchup, i přestože v některých situacích může být drsný pro chudáka, že jo, Orna, a tak může být ještě drsnější pro Renska, protože ty klidně uděláš jednu chybu a ta tě stojí zbytek hry a už jsi úplně useless. A tady to klidně může být ten trade, kdy Kiaja ztratil hodně moc životu, potom si nemohl zapojit do toho skirmiše tak, jak by si přál. A tomhle Loud teda jsou fantastičtí, že takovýhle malý věci trestají. Mm-hmm. Takže OK start pro Loudy, Teleře, ten rozhodnější tým fajn, oni věděl, jak to hrát a Kem to v tom fightu úplně neuklikali. Kiaja asi se procpe ten Demolish proc, a to je ono, jako stojí tě to 60% životu, to nejspíš bylo to, co se stalo i předtím, jak já ztratil ten život, že hrál pro Demolish. Jo. Obětoval za to své hápka. Má aspoň ten plát, Levi. Použij svou ultimátku. Kem jsou vyhánění z tohle prostoru. Nemohl hledat nějakou Weaver's Wall, ale nakonec Gem do toho nepůjdou a Audi získávají i druhý neutrální objektiv a dál přehrávají svoje oponenty. Jo, ve velkým stylu. Loud teďka mají na své straně opravdu hodně věcí, on dokonce nebyl. Robo se nebojí do Kiaja, Kiaja má svoji ultimátku, měl by ji popnout. Jo, tam Beran, Kiaja by brzo měl ultit, až takhle na poslední chvíli. A myslím si, že kdyby to Kiaja hrál agresivně, tak to reálně mohlo otáčet do Roba s tím healingem, kdyby ultil dřív. Máš Conqueror, takhle Kiaja dá slice and dice, ale už tam neprotkuje, že ho Q nebo W na Roba. A za mě riskantní play o Roba, myslím si, že kdyby tohle Kiaja zahrál líp, tak reálně tady jako Robovi hrozí smrt. Jo, možná už je trošku Kiaja rozhozený z toho, jak se zatím ta hra vyvíjí a chtěl hrát opatrně, úplně si nevěřil, tak tam neměl moc informace, to tomu, že Gam eSports všechno dávají do botu a samozřejmě byla tam ta varianta, že Krok chce jít podpořit Roba a chce si dojít pro ten jednoduchý kill a já možná mohl myslet na tohle a hrát defenzivně. Asi jo, protože hlavně Robo jako dešel svým Ečkem, že jo, in a ani nenašel nok na ten pil. A v tu chvíli si říkáš, a stejně co ten on dělá, jako buď to intí, anebo tady má junglera. No. A Kea spíše tady má junglera, což je samozřejmě takhle respectable, opatrný rozhodnutí. A Robo teda zariskoval, možná trochu blafovali z opozice a nakonec mu to prošlo docela v pohodě, no jsme tradili ultimátky. Raut znovu roamuje, jakožto Marksman, zatímco tvůj support farmí na botlane. To vždycky baví, jak je to takhle otočený, jo. Ty role s tou fasting senou. Je to právě teďka hrozně ztracený, pro Gam eSports máš hrozně moc vize, která je v tenhle moment úplně irrelevantní. Pálí se ti vlna na botu a zároveň tě enemy team pushuje na top lane a bere ti plát. Tohle je taková směska rotací, která dohromady prostě dává další nevýhody a ono to samozřejmě je 6 CS a nějaký XP k tomu a ještě ten plát, což nemusí být taková tragédie, ale pokud je tohle pravidlo hry, tak to problém samozřejmě bude. Rebel se zvědkem svého týmu, nebojí se a hnedka hledá tu kotu na Levi, ten on se výborně vyhýbá tomu seismic shuffu, ale ještě odskáče, ale Levi je ten, co ztratil ještě musí životy, ale jo, tam teďka jde úplně sám, možná to, aby zdržel nepřátelský tým.
ale tam už se myslíš, GAM se nestrácí žádnou z těch hráčů a přichází o cooldowny a Loud je opět vyhání a budou brát objektiv. To v tomhle hledu hrozně smutný, protože GAM eSports dělají tu rotaci směrem do vrchní řeky, ztrácí něco na botu, potom se tam divně pozicují, jako by mohli fightit, jsou rádi, že přežijí a ztrácí objektiv a ztrácí ještě znovu i pozici na mapě, protože sleduju teďka zase botlane. Mm-hmm. Ten nikoho nezajímá, až v tenhle moment dává Easy Love recall. Ne, pardon, na botu je MO, okay, tak to se omlouvám. Každopádně ztrácí ten objektiv, takže v tomhle ohledu to není ideální a na to, že pro něj dali tu rotaci, tak to nevychází, zatímco ty Nonsense může narotovat z midu a nechat Redberta na midu pofarmit to, co má. Takže v tomhle ohledu Loud dělají dobrou práci a 2 litry na jejich stranu. Mm-hmm. Jo, jo, a velká škoda pro GAM, protože šlo vidět během ta lane phase, tak vlastně tam nebyl žádný velký problém v 1v1. Ty jsi hrál dobře matchupy, v klidu, Rensek jako tlačil, možná měl tak velkou víru, jako bys chtěl, a to už jako bych zapal do detailů. Emo měl push, Tristana s Rakanem uhráli tu botlinku taky v klidu. A jak mohle dojde do těch teamfightů, tam jsou Loud prostě několikrát lepší, oni ví, jak se připravit tu situaci, kdy jít in, koho chytit. A naopak GAM jako přijde do toho fightu a jako dělají, že chcou něco forcenout, ale vlastně neví jak. A Loud jsou v tom ve výsledku vždycky lepší a pak to vypadá dost prázdně od týmu GAM, protože oni vlastně neví, jak tu situaci otevřít. No právě, GAM se tam tak trochu potloukali spíš než cokoliv jiného a úplně šanci neměli, naopak potom dali příležitost Redbertovi najít tu kotvu, která v jednu chvíli vypadala poměrně nebezpečně. Nakonec nic z toho, co se killu týče, ale objektivy Loud stejně získali, teďka chtějí ještě víc, chtějí ten invade, nahneme red buff, nakonec se rozhodli, že to je příliš agresivní, ale GAM eSports ve třech brání midlane, ve dvou svůj red buff a mezi tím na botu pushuje Robo, na to poveš se, ale pushuje ty Nones. Ne, tady GAM těžce nestíhají celou tu mapu a opravdu ani nemusí dojít k tomu fightu, ale jenom tyhle rotace. Tak na těchhle jsou GAM pomalejší a to pouze jenom ztrácí. Ještě na to bude chytit aspoň KI, ale když se crashuje volá na botu. A se teďka motakoval medu, ale nemyslel žádný play a kvůli tomu je takhle pozdě na botlane. Celkově opravdu Loud jsou vždycky jako 2-3 kroky napřed a GAM jenom dobíhají. Ale je to těžký, ta strata goldu je velká, už vidíme na midlane, když MO jako v rámci ta lane phase má jako v pohodě hru a nedělá třeba tak velký chyby jako na té Tristáně, které jsme ho mohli vidět v tom předtím duelu. O týmu GAM, tak teče o 1000 goldů na základě té farmy a i samozřejmě třeba ta věž, co mají Loud k tomu pomáhá. Hmm. Robo čekal, nechtěli ten all-in na MO, když tam měl příležitost třeba zkusit spálit flash. Nakonec v pohodě a GAM eSports se znovu pozicují u Heralda, tohle s flashem. Easy Love od Loudu, Easy Love takhle tady zůstal sám, ale nakonec to kvéčko, connecto, krok, skočí pod věž. Znovu dobrý odchyt a ukázka toho, co Loud umí fantasticky, že jsou rozhodní a když se prostě řekne, tak se jde. A většinou je to pro Loudu. Jo, výborně teďka krok, který trefil ten Sonic Wave a potom si počkal s tou jeho druhou půlkou na to, aby měl garantovaný kill na Easy Love, který samozřejmě mohl jít pryč svým rocket jumpem a svým flashem. To taky udělal, ale právě kvůli tomuhle mu to nebylo platný. Jaja získává poměrně hodně damage na té vrchní straně. Věž padne dolů. A Robo teda oni takhle přichází. Samozřejmě Jaja blafuje tenhle moment, protože Levi ten blafuje směrem do midu. Kill by to je na medici nejspíš získal Robo, ale Redbert úplně nepočítá. Redbert je hodně daleko. Více nejsám na midu, k té věži se přitáhne. Bohužel ten knock od Levi'e. Zrušil ten cast, nebo tak dobře načasovaný. Loud musí flashnout ven, ale tý dvojka padá. Loudi budou spokojní s tou věží a pouze se stáhnou. Emo to chce vytrestat ještě se svojí verzvou do rauta, ale šutráky jdou docela vedle. I krok, teďka zvoní co Levi. Ještě pokračoval ten Nones, utíká takhle druhou stranou. Takže bude jeho týmu, ale z toho playe ven stejně tak. I jeho marksman a jungler Loud odchází s tier dvojkou a nebyli potrestáni. Jo, všichni se proplížili pryč. A s tier dvojkou získávají pro sebe další peníze. Na botu samozřejmě z té věže padá hodně a i přesto, že Kiaja vzal tu tier jedničku na topu, tak lepší je to pro jeho soupeře. Na Weedslau získali i dalšího draka, to jsme mohli sledovat mezi tím, co Kiaja trhal tu věž a v tomhle ohledu budou hrát Loud o Hextech Soulu, což je další nepříjemnost potenciálně pro GAM eSports, vzhledem k tomu, že úplně nevím, jak by měli mít tu možnost hrát i další draky. Mm-hmm. Jo, teď jsme tam měli ten lane economy snapshot.
A GEM jako mají takovou malou cenu u těch, že hrají do Fasting Seny, tak aspoň jeden z jejich hráčů je napřed na gol. Jo. To je jako... To je krásný. To je, jak to takhle vnímám, ale jinak to samozřejmě je velký špatný pro GEM. Ty výhody jsou veliký. A mě na midlane, jako to narostlo teďka z litru na dva. Jenom zase daleko, ale jo, zkusí chytit, aspoň forcuje takhle flash, Seismic Shaft půjde pod věštěné dobré, ale pěkný kick od Kroka. Teď takhle uklidní ten teamfight, GEM zase ztrácí hromadu životů a ta situace nejspíš nemůžou pokračovat, ten push na tu medovou věž se podaří. Laut odchází s objektivem Redbird, chytí si se ten skillshot, ale příliš tenky na to, aby mu GEM teď mohl něco udělat. Proto jsem se díval, že Laut nehrali agresivně, že se nesnažili strhat tu věž rychleji a potom hledat ten fight, ale samozřejmě i tohle jim vyhovuje, tohle je to, pro co přišli. Spálil jenom flash na ty Nouncovi a samozřejmě teleport zrobal, ten byl vyměněný, takže v tomhle ohledu vůbec nic špatného pro Lauce nestalo a společně s touhle věží už hodně otevírají mapu na svoji stranu a vzhledem k tomu, že mají dva draky, hrají o zajímavou win kondici, tak jsou v nádherné pozici. Mm-hmm. Jo, jo, a od Laudu i když to není tak krvavá hra, jako třeba to bylo proti Top eSports, tak líbí se mně ten projekt, kdy když Laudi hráli proti Top, a bylo to očivně vodosilnější tým, tak pořád byli z té pozice, jako kdy PS měli kontrolu té hry, ale Loud vždycky našli nějaký fight, našli nějaký play a byl jsem hrozně zvědavý, jak Loudi budou vypadat proti týmu, který za mě by měl být slabší než oni. Jestli jako, to bude takhle brutálně krvavý, anebo zvládnou tu hrát trochu kontrolovaně a právě Loud hrajou moc pěkný makro a zbytečně se do toho jako nějak nehrnou, hezky kruček po kručku, tohle teďka tým na topu, na Keaju, který bude výsledek taky velice snadný, nic komplikovanýho Keaja, tak moc daleko na topu umírá. Na botline se fajtí mezi Robem a MM. Hemo je nakonec toho ven, Robo použil svou Call of Duty Forge God a ubral Lemovi dobrých 70% životů. Jo, a GAM přichází o dalšího hráče. A přichází i o nějaký ten damage na věži. Tu je ale Levi na to, aby defovala. Nakonec pouze třetinka takhle spadne z téhle struktury, ale Loud znovu dělají play na jedné straně mapy, na druhé straně to drží Robo, dokonce i má tu příležitost vysypat svého soupeře. Hemo byl poměrně low. A GAM eSports, ty se jenom ochomítali v okolí. Tady to jde vidět. Dva hráči jsou v tom kroví u Redbuffu a jenom sledují Redberta. Jak se odpaluje bláskonem Robo. Ten totiž rušil TP. Ten TP byl ale hodně naivní. Ten by nikdy nic neudělal v téhle situaci a jenom bys potom neměl nikoho na botu. Takže možná neúplně relevantní situace každopádně. Loud mají za minutu 20 draka. GAM eSports mají rozhodnutí před sebou. Na prvním mají temu fightit nebo ne? Jo, GAM zatím jenom s 0 killy s jednou jedinou věží. A eventuálně, každou, vždycky většinou se to dá dva přístupy, že jo, týmu, když to takhle pozadu, buď to prostě jdou flipovat. A jenom jako tu hru prohrajou často rychleji. A nebo vykrvácí. A nebo zkusí to nějak sfarmit, eventuálně vykrvácí. Vidíme, co se GAM zvolí. To je ta cesta fight, ale výborně. Teďka drží nicméně Krok se stane terčem, mohl by tady padnout, dobrá bombička. Zilla bude pokrčovat s vašem a má kill, Shadow si získává Elio. Dobrý stun půjde na Redberta, GAM tady můžou jít dál, Robo je ze strany, X-Gate to teďka proletí GAM a chcou nahánět Laudy dál, cítí tu šanci pozbírat co nejvíc skillů z téhle dobré situace, protože konečně se větamská jednička tady k něčemu natkla, našel dobrý fight, bere dva killy, za 30 tam bude drak. A je to odchycení, velký odchycení, Krok je mínus, máš dokonce toho Redderada, takže můžeš zkusit vzít. Nejenom věž na tu kašleš, nejenom draka na toho kašleš, ale když flipnout Barona, ten tam jasný. Bude až za vteřinu. Jo, jo, Baron se nám akorát spawnul. To mě ani napadlo, že tohle můžu udělat, ale dává to velikánský smysl. Pana, rychle. Krok to nebude stíhat, má tam Hexgate, musí spěchat, ale Robo do toho fightu určitě nebude. Ten Baron je zhruba na půlce, takže tam přece nejsou GAM, to budou hrát pro fight instantně. Smažou Rauta, který byl takhle hnedka na ráně s tou Senou vepředu. A Redbert, aby to taky mohl stát život, jenom se snaží vracet, opětovat nějaký poškození. Nějaký by tam bylo, ale pořád GAM. Sice nemají Barona, mají dva killy, co ten Chase, teleport od Roba, ten je dost tanky. GAM nemají úplně jako smáznout, Robo přivolá Berana a nakonec celou tohle můžou hrát ve třech hráčích, protože ta Call of Duty Forge God je obrovská, ale jo, se dostane ven, Kvéčko není trefený, nakonec se bude stát život Levi a možná teď budou zkoušet Laudi Barona. Jo, vypadá to tak. Pravdu, že na cestě, Hezgate mu pomůžu dostat se sem rychleji a Levi ten, co umřel. Nemá flash, nemá smite, nemá život a nemá naději na to, že tohle ještě zastaví. Jediný, kdo je naživu, je Easy Love s nějakými životy po teleportu i Kiai, ale tohle 2v4, která rozhodně není hratelná, ok, 2v, ne, 3v4 dokonce v tenhle moment. Ten Baronello, toho by Laudi měli stíhat. Kroky má smite. Smite je připravený, Krok by to měl zvládnout a taky toho Barona má, ale co ten fight, ten bude těžký a téhle se začínáme dost divočit.
krok umírá. Robon málo na životech, ale se snaží najít někoho z hráčů. Nakonec je to Redbird, který chrání celý svůj tým. A jako správný support se tady obětuje. Ten on se ještě kouká, že by to mohl hrát, ale nemá něm osmany. Redbird tady nakonec spadne. Laudi mají Barona, ale přichází o dva hráče a ty točky pokračují, protože Gen teď nejspíš budou spěchat k Drakeovi. Jo, teďka akcelerujeme trošku hru. Přijazujeme si peníze a Gam by měli získat hlavně tu mid lane tier jedničku, to je druhá věž, dobrý prachy a co ten drak to je. Je ta největší otázka, Easy Love i Kiai a nejspíš musí oba do bázy, takže draka necháváš Levi'ovi. Ten by to měl být schopný zvládnout sám nebo za pomoci Yema, vypadá to, že Loud nebudou schopni teďka kontestit a to je hodně velká divočina, protože tenhle velký trade, těch několik minut dohromady, ten se Loudu nevyplatí. Jo, jo, je to tak a tohle bylo skvělý, tohle bylo, to by byla taková hezká, to říct, do hodiny fyziky, v rámci zákonu každá akce vyvolá reakci, tak tohle bylo přesně ono, tady jsme si to jenom takhle přihazovali z jedné strany na druhou. A jsem s tebou, že tohle bylo dost v pohodě. Pro Game Louci se mají ten Baron powerplay, ale ten nebude za moc stát. Vidíme, že i je to jenom plus 500 goldů, takže ty už ztratil na tisícovku, co máš toho Barona. Nemáš Drakea, takže nemáš ten soul point. A do toho ten deficit je jenom něco kolem 3000 goldů. Game taky se budu snažit bránit tu poslední dvojku, kterou nejspíš získají Loudi z toho Baron powerplay, ale nebo to bereš ty jedničku. Dvě ty dvojky padnou, to bych asi takhle očekával v rámci toho powerplay, ale zbytek báze by Game měli být schopni ubránit a viewers wall dost pomáhá, aby zdržel tu věž naživu, k tomu ještě Izila byl schopný takhle zvládnout vysypat roba na midlane, ale se na ulti přijde tohle Ornn, který ti nakonec nejspíš namlátí, Izila má hrozně málo životu, když je to hra s healem, agresivně s tím rocket jumpem, ale W projde Robo, to nakonec přežívá Leo, to nemá kdo razit a tohle byla teda hodně komická situace na midlane, zatímco Loudi dál pušují top lane, jenáče na půlce, kde nemají si svýho Marksmana, ale i tak Levi hledá ten fight, KD in, Elliot aspoň šarmuje tu frontline, ale nenašel žádný klíčový CC, ten owns. Tu chvíli free hituje se svým Azirem a Kiaia ještě něco malo potankuje ve své ulti, ale stejně on musí flashnout ven. Loudi mají ten NH, ještě otačka do toho fightu, Emperor's Divide, takhle pohodí aspoň dva hráče, co Levi, tento hrozně moc chce hrát Kiaia. Teďka profrčí tou frontline, zatím trade jenom jeden za jednoho. Game ale nemají života, aby mohli pokračovat rout. Je na tom stále dobře. A Loudi odchází s otevřenou bází. Po opět absolutně bláznivý výměně. Jo, absolutní šílenost, ale Loud získali dvě tier dvojky. Získali inhibitorovou věž a inhibitor k tomu. Takže Loud jsou tentokrát úspěšnější. A Gam Esports zase maličko zoufalé. Já jsem hrozně překvapený, jak se stalo. Aha. Robo chtěl prostě pro tu věž za každou cenu. Jo, takže on hrál hodně damage. Já bych řekl, jak je možný, že Tristana byla schopná zmáčit Ornna na midu. Ale Easy Love se k tomu dostal dost blízko. Ale chybělo málo. Bohužel tohle je Ornn, který v těch armorů má. A i ta ultimátka se nepomohla. No a nejenom pár armorů, ale hlavně má Bramble Vestu. Jo, a miniony a... A má Barona buffnou vlnu. Baron buffnutou vlnu a... Přesto se prostě neprokoušeš. Naopak chudáci minioni ti takhle domlátili. Tenhle pokus o fight je to celkově hodně agresivní a trošku i zoufalý ze strany Gam Esports. Potom tenhle kopalec se mě moc nelíbil, nakopat Kiai, co má full HP, potom co už si použil spoustu ze svých spellů, tak možná nebylo úplně nejlepší a díky tomu jsou schopni Gam Esports alespoň najít ten trade. Ale zase nic zásadního a vzhledem k tomu, že přišli do ty struktury, tak Cloud se rozhodně dají považovat za vítěze. Jo, je to tak, Gam dostal jako malou šanci hrát nějaký relativně vrovná je fajn na topu. Pomyslel si z toho shutdown na ty Nonsovi, který tam byl trochu mimo pozici. Jsou tam příliš dlouho vepředu, ale jsou jako jenom drobnůstky a když opticky to vypadá v pohodě nakonec pro Gam, potom jaký byl start té hry, jak to vypadalo hodně bledě, tak jako tečeš o čtyřku, 25. Hratelný to rozhodně stále je, pokud Loud začnou dělat nějaký velký chyby. Redbird to hraje s Flashem do té kotvínko, nenachází, dá palec nahoru. A takhle to přiznání dá najevo, že tohle mu úplně nevyšlo, tohle bylo trochu psí, Robo to nahruje do věže a Loudi za ním se berou věž, berou fight, ale Robo ztratil hodně životu. Možná jak je mi mohli hrát tenhle fight, Koli Forge Guard, docela velká odražená Levi, ale je neskutečně tenky v té Crash and Guard. Kupuje tunu času, dobrý seismic shaft, ještě na kroka, Elio tam jde dál sám bez svého opo a teďka je to Robo, který najde velký pilár do toho Searing Charge a Loudi nakonec čistí ten team fight v poměru 4-0 a je to Pozemo, který může bránit svou bázi, ale proti pěti hráčům nemá jak. Víme, že nemá šanci a taky víme, že je Loud. I přesto, že to nechali mírně zdivočit tuhle hru, tak byli dominantní, byli lepší a poměrně ve svižným čase budou ukončovat hru číslo 1 a podle tvých očekávání jako favoriti téhle série
budou ve vedení 1-0. Je to tak, Cloudy zatím dominují na Riftu. A když pak se do toho trochu zamotali, trochu se možná nechali natchnout tím, jak dobře jim jde ta hra, tak nakonec to se trochu uklidnili. A hlasití fanoušci v čínském Zhengdu, tak mají radost a jde vidět, že si udělali velký výlet, že jo, takhle do Číny, aby podpořili svůj celek a teď se můžou radovat, protože Laudi jsou na velice dobré cestě k tomu, aby si zahráli ten zítřejší duel proti Fnatic a přehrávali game v několika ohledech. Hlavně stejně jako my jsme na to jednou narážili na mezinárodních turnajích, kde prostě naše západ evropský týmy nezvládají vůbec teamfighty proti těm východním, tak tady by se ta parála dala udělat podobně, kdy prostě jakmile nezvlášť ty teamfighty, tak se hrozně dům v té midgame. I ty rotace po mapě, prostě Laudi byli ve všem tomhle několikrát lepší. Tam se dá chválit GAM eSport za ten jeden odchyt, jak potrestali Kroka, co byl příliš vytažený. Jo. Získali z toho druhý killa v Cokově, té neskutečné pasáži dlouhé, tak na tom byli líp než soupeři, ale ve všech ostatních zaostávali. A je to i ta makrostránka, která tady byla vidět, že je hodně na straně týmu Loud, což nebylo vždycky zvykem souboj těchto dvou regionů, ale na to si prostě musíme zvyknout, když sledujeme region, který se otřásá v základech a musel dělat jako změny na poslední chvíli a spousta hráčů nemá ty zkušenosti a možná nemá ani tu kvalitu a úroveň, a tak se to svým způsobem projevilo. Jo, pořád pro game, když tady na teleře můžeme hledat jako spíš takhle ty individuální nějaký dobrý věci a když na to bylo víc nepovedeného, tak co je v klidu je, že uhrál lane phase. Ta byla v pohodě. A pak to jenom musíš spojit do těch teamfightů. Že? Takhle ten první krok jako tam nestrácel nějak brutálně moc a když tam jsme moc zacházeli, tak to bylo v pohodě. Elio na Rakanovi se mi vůbec nelíbil. Elio jako neměl dobrý engage a nenacházel úplně to, proč zvolil Rakana, který vlastně prošel lane phase docela v pohodě a pak má být ten champ, který otevře ten teamfight, který najde ten play, to se vůbec Eliovi nedařilo. A taky i u Ema vidím zlepšení v tom, že už třeba není tak nervózní, že nedělá nějaký brutální chyby, jako když byl třeba na té Tristáně, to je ta hra, kterou vzpomínám, takže vidět, že takhle se gen trochu aklimatizovali na tu stage, ale pořád ještě mají co dohánět, aby byli schopni porazit Loud. Uvidíme v té druhé mapě, jestli se to gamu podaří otočit, nebo jestli Loudi budou dál dominovat. Díky za to, že koukáte, za chvilku budeme zpátky. Superior game that you're losing some of those fights. I mean, it's really hard to come back, especially when you know that the scaling is on the opposite side of the team and that they have all the tools they need to actually bring this victory. I want to look at a specific replay here because we all know that in League of Legends, every second counts. And thanks to the reliable Cisco network, roots to Lia, allowing Robo to get a three-man Ornn ult. And we saw a lot of plays like this, right? Yeah, the good old root into the Ornn ult. I mean, Root is someone that you talked about, Raz, coming into this as a playmaker on this team as well, kind of a staple AD carry that they've had that's really, really helped lead Loud to the success they've had in Brazil recently. And then Robo's Ornn, yeah, coming off of the backside of this. I thought Root Senna this game quite good. Yes. This was not the only Root he landed against nice. GAM. And you even see in these coordinated plays too, this is the difference between where Loud are at and where GAM are at, unfortunately. They just have not had time as a team to develop this kind of coordination in a lot of these fights. Yeah, and it felt like Loud was getting actually pretty overconfident at times. Yeah. Because there's a few things. I mean, I'll do it chronologically, because one of the funniest things is like they're actually taking everything on the map at the same time. Bot side, they were able to take the bot lane plates, and you're like, okay, well, all right, like the bot lane second turret. I was like, okay, wait, GAM is collapsing. They're going to be able to at least get a kill off of that. But they didn't commit on a single person, and so Azir ends up getting away. Everybody gets away. And that kept happening on each side lane where Loud was ahead. So as you can see, the lead was ballooning until finally GAM did punish. Yeah, I was going to say, around 19 minutes, they were overextended. GAM were finally able to get that punish. And if there is a bright light for GAM, I think it's in that 19 through 20 minute range, right? Even though Loud were able to come back, they won a few fights. They went for the 20 minute Baron take, which I thought was like, where in the position that they're at in this game, I thought was a good call, right? Because you might as well flip it, yeah. Maybe see if you can get something. That was kind of the one, you know, bright spot for GAM after Loud ended up getting this lead. So if Loud continue to play this cocky in some of their map overextensions,
I did like where Gam were able to punish. Like you said, though, Raz, that's not what was happening consistently from Gam. And I do think, again, that's where the team play aspect needs to come in. And you cannot rely on unforced errors like Gam finally did. And they were able to get the pick on top side, then kind of play around Baron. Like, life was basically given to them based off that play. And I think we need to see something just straight up the most basic Bronze Zodiac composition for them, where you're going Galio, Vi, if it's available, obviously. It's been banned quite heavily during the event, but like something that is just straight up wombo combo team fight that allows them to play around Levi. If they can do something like this, then thumbs up. I would like them to be able to play off of Kiaya, but I think right now the meta is really difficult to play around your top lane, especially if you don't have a way to save them from lane swaps. He had a Renekton, he actually had a pretty good lane state, and they did nothing with it, so we need something that's just straightforward. Gam is selecting red side, so that just means that they're going to be able to at least counterpick, I guess, a little bit more for Kiaya. That's what they need to do. Yeah. Statement game on the side of Loud here in game one. Let's see what Gam can do in game two. If they can come back, if they can come bring us to a third game here in this series, we're going to take a short break and we'll be back right after this.
Jsme zpátky na MSI a za chvilku nás čeká druhá mapa a dost možná je rozhodující mezi brazilským Loud a vietnamským Gem, ale ještě předtím, než se to pustíme, tak pro vás máme opět pozvánku na dnešní finále naší Kia Hitpoint 3. ligy, kde i mimo to, že hráči tam hrajou o skvělý ceny, hráči Esuby a Repre Gold, taky vy si tam můžete něco odnést, protože Kia takhle jako ten titulární partner naší 3. ligy, tak pro hráče, pro vítězný tým, tak přinesl hodinky, tyhle krásný, což je dost super. A i vy, jakožto diváci, můžete vyhrát ten Kia Rolto Batoh a taky jedny takový hodinky. Takže v 18 hodin dneska tady na kanále Hitpointu se bude komentovat finálko Kia 3. ligy, takže určitě koukejte. Já jsem dost zvědavý, jestli to veme Suba nebo Repre Gold. A taky jsem zvědavý, jestli Laudi dotáhnou tu sérii, anebo jestli Game ještě zvládnou zabojovat a trochu to otočit. Adaptace jsou docela velký, protože tentokrát Game sáhl docela vysoko po Zeri s Nauťákem, což myslím, že Eliovi bude sedět víc. Playmaking midlaner pro Ema, zatímco prošla Sena a to je hezky velký vykřičník. Vidím se, že Game radši zůstávají u těchto tří banů a nedávají nebo nechcou dávat respekt té Seně. Jo, ta Sena je hodně zajímavá, protože Loud na nic nečekali a prostě si vzali a jakmile přišli od Nautila té první rotace Gam eSports, tak se spokojí s Tamkenčem. Zároveň je to solidní výměna, protože získali pro sebe Italiu, která zatím vypadá jako úplně ten nejvíc preferenční pick na midlane pro většinu týmu a Loud jsou tedy takhle, myslím si, hodně spokojení s první rotací. Na druhé straně Gam eSports pro mě větší neznámá, především s tou Zeri, která v tenhle moment přišla jako odpověď do Seny samozřejmě. Teoreticky bys měl takhle dostávat trošku prostor, taky více scalovat a potom dostat prostor, ale nejsem si jistý, jestli tohle je ta parketa, na které by Easy Love měl tady excelovat, nevím se. Právě, to je taková otázka, jaký v nějakém spraví ty problémy v těch teamfightech, protože nebude schopný si připravit ty situace, ale už třeba ta jednoduchost Nautila určitě pomáhá. Zase Loud mají ty defenzivní nástroje od Tamkenče. Zvlášť a ten ranch game, že jo, co bude přicházet od Seny Stalia, nebude příjemný pro to, co mají game. Takže musí umět se prostě dostat do toho fightu, chytit nějaký to kerýčko, hrát dobře kolem toho Tamkenče. Na to se takhle zaměřit. Nejsenou Love jsou té soubany. Wukong, luknutej k velké oblibě, že jo, dneska nám na něm dominoval Junja z PSG. A teďka si Levi nabídne tenhle pick, taky jeden z jeho šampionů, si myslím. Nemohl se dostat na Nocturna, jsou tam teď jste tvojí Nocturne bany, což si myslím, že je správně, že to Loud takhle respektují, ale Levi pořád našel agresivní pick, se kterým může v těch fightech zatočit s Loudy. 100%, Wukong je hodně zajímavý a co na druhé straně? Loud, protože v jeho je možnosti, asi by si k tomu chtěl teďka hledat nějaký více tanky pick na top lane, Cassante by klidně mohl přijít. Podobně jako minulou hru Ornn, tak tady Robo bude mít tu weak side práci. A co Gam eSports? TF-ko mít nebudou. Rancek by stále byl open, kdybys takhle chtěl. A nebo Urgot, který by měl být docela silný, který už jsme viděli na tomhle turnaji. To se mi dá i do budoucna, jak se nám bude ukazovat. Jo, druhý matchup. Santa, který nemůžeme tak použít Olaut, protože pak ti Urgot prostě sveze na řetízkáči. A se další je jako agresivnější pick, kterým Gam doplní tu kompozici. Zase otázka, jakou roli bude ten Urgot hrát v teamfightech, jestli se zvládne dostat na tu backline, protože to zatím spíš byla ta myšlenka a Gam nechcou jako moc hrát front to back teamfighty proti tomu, co mají Laudi. A přímě, když pořád ta kompozice Gam je sama o sobě funkční, tak já to říkám, ale jako moc víc se mě líbí ten draft Laudu a myslím si, že mají jako S-tier odpovědi do toho, co vlastně chcou hrát Gam, jako ty máš věk a když prostě budeš brzdit ten jako první cíl a kajtit zpátky, bereš ty pozičny, Talia a Senna do té enemy kompozice mají range, nejsou sice mobilní, ale máš tam Kenče, který právě pokrývá slabiny těchhle dvou jako mega silných carryček a k tomu Cassante, který taky bude kupovat hrozně moc času a prostoru v těch teamfightech a já bych si vždycky vybral ten draft, co tady mají Laudi. 100%. Já bych byl taky hodně spokojen přesně i kvůli tomu, že to hraje do jejich silných stranek, nebo minimálně to, co jsme zatím měli šanci vidět. Máš top lanera na weak side, Senna pro Marksmana, Kerryčko pro Kroka, že jo, který je jeden z tvých úplně nejlepších hráčů, takže mě v tomhle ohledu je to mega dobrý. A vy bys měli ten draft na druhé straně, obecně řečeno, ale o Gam eSports, tam je vždycky otázka, jak to může vypadat dobře. Kde je ten strop s touhle sestavou v momentální fázi, protože věřím tomu, že kdyby dostal ještě split na to se zlepší, tak bude better, ale
bohužel ten čas na to není, máš na to teďka pár vteřin, než se napojíš do hry a tam samozřejmě to moc nenajdeš. Jo, právě v tom, že ti nově příchozí hráči do týmu GAM, kteří ještě museli jako zachránit ten split, což se jim podařilo, tak pořád byli vhození do řeky, hlavně co se týká ještě toho mezinárodního turnaje, že? Protože to jako není něco s tím spočítal, že si tady budeš jo, třeba v rámci Yamaha Easy Lava jako klikat MSI, že jo? Mm-hmm. A že budeš v téhle pozici hrát proti zatraceně silným týmům. Shloud rozhodně jsou, zatím nám to krásně demonstrují a jsou teda na dobré cestě, aby Brazílie měla šanci se probojovat s jedním týmem do té hlavní fázy. My budeme doufat, že se jim to nepodaří, protože to je samozřejmě souboj proti týmu Fnatic a tam chceme, aby Mara s Tumem samozřejmě vyhráli a byli v té bracket stage těch playoffs MSI, ale samozřejmě uvidíme až zítra. Já se podívám na to, jestli tu Loud zvládnou dohrát. Žádný lesvapy se nebudou dít, to jsme asi ani nějak extra neočekávali. To, jak máme napikováno, Levi bude mít klíčovou roli a má v tomhle i na ně velký tlak, že jo, jako kapitán svého týmu a je ten jako franchise hráč za tým GAM, tak aby se Levi předvedl na tom Wukongu nejlíp, jak jenom dokáže, ale ani on to nebude mít snadný do té kompozice týmu Loud. Rozhodně na to nesmí být sám, musí ho podpořit Emo, Elio, je potřeba, aby měl jako povedenější hru, tam musí přijít step up, aby GAM měli šanci porazit. Není to Nokia, ale bude vyhánět Kroka z jeho vlastní jungle, což je v téhle chvíli hodně fajn, zároveň si položí vardu, takže dostane informace, Elio a Izela budou hrát takhle z začátku agresivně, ale možná to maličko přehnali vzhledem k tomu, že Elio dostane víc poškození než na druhé straně Red Bird a navíc Red Bird ten eventuálně se dohýluje díky Rautovi a jeho kvéčku, Robo si musí dávat pozor na ty nohy, protože jsou nepříjemný. No tak to kam šlo? Tohle dvě KIA je trefil. To byla predikce do Cassante flashe, který nemá flash a který by ani tam neflashoval, kdyby ho měl. Já nevím jako. Predikce do jiného vesmíru, no trošku. No, jo, tohle byla opravdu. Ale jinak je to teda ten level 1 Urgot klasický, který se dá jednoduše podcenit, dobrá kotva. Ale jako to by, kdyby KIA jako použil to Ečko normálně, tam, kde stojí robot, to mohlo být klidně kill. Jo, to pro. Jako Cassante s Ghostem by to asi už neuběhl a ten damage tam byl velký. Zvlášť, že měl ještě flash a mohl jsi to trefit i, nebo kolikrát je čízne, že jo, takhle Urgot, že dostane level 2 flash na tebe s Ečkem a ty jsi prostě najednou v háji a nemáš úplně co udělat. Tady to Kiaja mohlo číznout i bez použití flashe, protože robot se hrozně zajímavě vytáhl a úplně nerespektoval ten začátek tohohle šampiona. Každopádně Kiaja, pořád jim tomu hodně dobře. Robo teďka farmí pod svojí věží a ještě nějakou chvíli asi bude. Zdělav, ten na tom životově není úplně nejlíp, použil svůj poťák, to stejný Elio. Mohl by teda chtít teďka svoje životy efektivně využít na zbytku mapy, tam tomu, že Marksman opravdu musí jít do báze. Mm-hmm. Jo, Kiaja dál využívá ten range advantage a není opravdu moc prostor pro hlavně ten první level, že jo, který Urgot tradičně má docela silný díky té pasivce a díky tomu, že Urgotovo Ačko je jako mega silný spell. Tak na level 1 a Cassante má naopak extrémně slabý, protože není ještě moc tanky, vlastně nemá ani damage a asi nejhorší, co díky Cassante může udělat, že tě třeba pohodí pod věž, když náhodou bys by takhle já hrál moc blízko k té věži, tak to si jenom musí hlídat skrz ty displacementy na kvéčku a na dvojitým V, ale to se zatím neděje a já dál drží ten tlak, Levi bude hrát toho hodního kraba, krok trošičku rychlejší na tom clearu, ale Levi není moc pomalejší, naše resety a znovu tradičně jenom move do enemy jungle a možná položení nějaké vardy, takhle krok recallne. Medaři taky ztrácí manu a brzo půjdou do toho teleport tradu, jak už jsme na midu zvědli. Jo, to je úplně na midu, teďka není úplně o čem. Není úplně zajímavý na top lane Robo. Musí si dávat pozor, kdykoliv kdy je low, tak ten e-flash play může přijít a ten lethal hranice, ten tam není úplně vysoko. Samozřejmě eventuálně se Kiaja dostane i na 6, to samozřejmě je další nebezpečný v rámci toho all-inu, takže Robo musí hrát dále opatrně. Krok ten stíhá tempo, co má Levi, je to všechno v pohodě. To je klasická Kiaja. No, ten se snaží najít ten damage. Nají se hrát agresivně Robo. Ten asi brzo bude chtít jít do báze, vzhledem k tomu, že si nechává sušenky a i poťáky. Myslím si, že si nechá na tu další lenící fázi tady kotva, bohužel jenom do Redberta. Hrá ten trade. Samozřejmě proti tomu range je to nepříjemný, ale nauťák vždycky jak může někoho přitáhnout, aby se tam Tazery mohla dostat. Call start pro Easy Lava, který zatím má zapadnou linku. I Redbert ztratil nějakou farmu, samozřejmě, že ty první levely farmy s tím tamem není jen tak. A GAM opakovaně hrají agresivně, nebojí se tradit i do toho tam kenše.
a vychází z toho vlastně v pohodě, teď jich za teda nekasuje nějaký damage a pořád Laudi mají dost sustainu, a i když se snaží vám maximum, aby tady tlačili, tak ve výsledku kill tam asi neprospeš, ale může být spokojený s tím, že máš Zeri, která se teďka free farmí a ještě bude mít extra gold skalu. Mm-hmm. To je poměrně fajn. Štěstí Zilav neudělal žádnou ještě klíčovou chybu, přestože třeba ty trady nešly úplně na stranu Gam Esports na botu. Midlane momentálně oba dva jungleři, Krok ten přichází nejspíš jenom pomoct zapušovat. Má úplně v pohodě. A tohle cenu, dobrá kotva. Jo, jo, tohle Redbird nezvládl vyblokovat, ta pozitivní hra byla dobrá, dokonce ještě otočka od Loud botlane, nevím, jestli tohle chceš hrát, nemáš tady ani junglera, aby tě podpořil. Redbird zariskoval, Raut ztrácí svůj heal a velké množství životu a Gam hrajou dobrou 2-2 na botu. Mm-hmm. Tohle byla konečně povedená kotva. Opravdu na jedničku a heal je příjemný, protože ty si spalil Ignite a Ghost, takže v tomhle hledu to není zase až úplně takový terno, ale ukázal si, že nacházet ty situace můžeš, Levi a Krok, poměrně blízko u sebe. Levi jakoby teďka po tom pohybu svého soupeře si myslel, že tady je Varda a tohle není úplně ono. Tak tohle Robo jenom nantil. What? The hell? Robo asi nikdy nehrál proti Urgotovi, ale absolutně zapomněl to, že on jako vytáhl od Chaos s tím alloutem, ale i kdyby se mu to podařilo, tak nejspíš umírá. A pak je tam ještě ten druhý scénář, že ten Urgot tě stihne flipnout, než vyklikneš ten allout. A ani jeden, tady prostě není dobrý scénář, tady se nemohlo stát nic dobrýho z toho, jak to hrál. Jako teoreticky, že jo, ty jsi měl nákup, tvůj soupeř měl jenom Doran's Blade, tak jsi to chtěl flipnout před ním, než si Kiaja nakoupí, ale teda ošklivá záležitost a zbytečná hlavně od Roba, který takhle odezdává ten jeden kill. Team Gam Esports, byl to first blood, zatím vlastně jediná smrt po celé mapě. Mm-hmm. Jo, jo, je to že ukázka toho, že Robo je ten hráč, který že má třeba to Olafa v půlu obávanýho a bude tyhle play hold na kasantem, když to prostě není potřeba, když to bylo v pohodě. Zatím, i když Robo misplaynul ten level 1 a nechal si, jako byl ohrožený život, a kdyby to Kaja zahrál jako normálně, jako prostě líp, tak teďka tohle vůbec Robo nemusel hrát, pohodí to Urgota, ale dobře vykástěný ten flip, že jo. Hnedka, jo. Jakmile Kaja skončilo to CC z toho noku, tak instantně flipuje a v tu chvíli Robo dohrál. A myslím si, že i kdyby ta myšlenka, kterou měl Robo, že vytáhne Kiaju s tím alloutem skrz tu zeď, i kdyby prošla, tak stejně si myslím, že prostě dropneš po ten HP threshold a dostaneš svezeno na řetiskáče. No, tam je otázka, kolik že by tam prošlo těch tower hitů, protože Kiaju neměl úplně mnoho many, že by potom nemohlo moc protáčet další spely, ale jo, souhlasím s tebou, že asi by ti to nevyšlo, takže Robo zatím nic moc v téhle hře. Tu minulou, přestože to tam kolikrát bylo na ostří, tak měl lepší ty nouns. Chtěl hrát směrem do botu, ale tady na něj čeká vize. Nebo dokonce je, hledá nějaký damage, to ale ty nouns pohlídá, takže v tomhle hledu je to v pohodě. Na botu vyrovnaná situace v džungli, něco málo pro Kroka, na topu je ten rozdíl asi největší, tam to má Kiaja, to je fajn pro Gam Esports, no all out. S kompozicí, která není úplně rychlá, ale ani nemá tak brutální scaling advantage jako v té minulé hře třeba, tak zatím neutrálně, zatím vyrovnaně. Je to tak. A Robo, když to misplaynul, tak naštěstí pro něj ta chyba jako není nějak extra konsekvenční, že jo. Ten Urgot jako má kill, vede o 3 killa, ale vlastně Kassante prostě už má armory a měl by to zvládal farmit a měl by to být takový spíš jako vztyčený ukazovák pro Roba, ale moc tady jako nejmýšlej na tom topu s tím Kassantem, prostě udělej tu práci jako tank, udělej prostě tu špinavou práci na topu a nejmýšlej tam žádný srandy, já myslím si, že Robo veme tu pozici, dokonce teďka třeba je víc na straně KI, že není úplně nějak šikanovaný podvěží, nestrácí plate, takže to je úplně v pořádku, to Robo uklidní a nebude se opakovat to, co jsme předtím viděli po toho věží. Laudi dojde pro Drakea, EasyLove akorát jde pro reset. A naopak Levi v horní straně mapy, Emo taky byl v bázi, že tohle game úplně nemohli hrát a oni získávají druhý neutrální objektiv v tuhle hru. Na goldy, ale v pohodě pro game, zatím podobný průběh v rámci té minulé hry, dokud jsme drželi tu lane pace, tak to bylo v klidu. A jsem se pak zvědavej, co třeba ten první teamfight, Robot tradí agresivně do Kiai a jsem Robovi říkal, ať to neskouší znovu, Robo si znovu koledu, aby tady umřel. Bude to hrát s alloutem, Kia nakonec musí flashnout, nevím, jestli to bylo úplně nutný, ale bylo to minimálně safe a můžeš se tapnout tu vlnu na ten dive s Levi'em. Mhm. Robo tam byl v hodně zajímavé výměně, to byla teda interakce opravdu ze všechny prachy a
Ten push přichází a přichází i další posily. Robo stále v all-outu a Lužbu pomalu, ale jistě vyprchává. No, ten damage je huge a tady by to klidně mělo jít bez použití nějakých větších spellů. Jo, Urgot ulti, abys takhle jenom joinknul, Rubaki a má ten dash a dostane se ven z té věže, do toho ještě naháněnej route, který musel healnout, snažil se potvořit ultimátkou Roba, ale to nestačilo. Loudi můžou zareagovat reverzou, projde, ale všichni budou na té pravé straně, Seismic Shaft přehodí Elliot dokonce přes tu zeď. A ten tam takhle zůstane sám šprajcnutej a taky minus, takže Loudi reagují, ale Robo znovu s velkým misplayem. Zvláštní trade a to ještě tradil, když prostě byl na weak side, když tam nikoho neměl. Trošku smůla s tím flipem na Helia. Helio měl flash a kdyby ho použil lépe, tak možná se mohl zachránit. Každopádně kill naspátek pro tým Lauda, hlavně kill pro Kroka, který tedy v tomhle matchupu poměrně silných individuálních junglerů, tak má hodně solidní výhodu. Dokonce lépe farmí, takže i tohle se do těch peněz projevilo. Krok navíc už tuhle chvíli znovu na topside bere další neutrální objektiv a tohle to má 3-0 začátek. To jsou opět ty neutrály. A k těmhle objektivům prostě GAM nejsou schopný se dostat. Samozřejmě toho prvního takhle třeba víc pouštěli. Chtěli hrát ten fight, nebyli tam připravený akorát ty recoily. Tady znovu vidíme ten záver té situace na topu, kde bylo prostě snadný. Levi dá ten nod, toto ta Urgot ulti, pro Roba hodně těžký dožnout. Tu ultimátku stále pozice a Kea pak stěne dashnout ven, takže ten tu Reddit ho nedorazí. A ještě dole vpravo na live sledujeme, jak je naháněný. Kea ale měl by být v pohodě, proti nějakou půlku životu, ale je to cajk. A tady, když UI flashoval, tak nevím, jestli on tam flash nebyl ani. Ten jsme však ho chytil, neměl ho ještě. To byla podle mě vteřina, tam byl ten next flash, takže to se zpětně omlouvám, tam šance pro Elia nebyla. Pádně na botu nejspíš uvidíme teďka jenom utrhnutí plátu, tady asi dive nehrozí na tam Kenchi a GAM eSports. Díky killu navíc a díky nějakým plátům, tak mají litr na své straně, což je příjemný. Protože ano, prohrávají na grabíky, nemají prvního draka, to všechno samozřejmě Loud udělali velmi dobře, ale v porovnání s tou minulou hrou, myslím, že tohle je hodně fajn. Jo, je to tak, ta hra určitě nějak neutíká GAM. A pak nejvíc budeme sledovat, až se dostaneme k těm dalším objektům, za jmenu to je Drake. Jdeme se na tom dobře, to je šance vyvolat fight, to je šance hrát nějakou PvP situaci líp než tu minulou hru. Medic Dance dokončená pro Ahary, i Zeri by mohla být na statiku, jakmile půjde pro recall, ale máš ještě čas, že jo, ještě minutka a půl. Takže svarmíš to všechno jenom můžeš. A pak až půjdeš pro ten nákup, zároveň třeba Redbird taky ještě nemá celý item, takže šel takhle pro tu Bamis, který půjde brzo do báze. Tonecká je v jungli, Cleaver na tupu. Tohle hodně fajn, Kea ještě protočí svůj teleport, ale věřím, že pak bude chtít hrát na toho Drakea se svým týmem. Drake může být hodně zajímavý, samozřejmě. Pokud boješ napřed, můžeš potom leveragovat draky solový na fighty a pokud boješ pozadu, tak minimálně si kupuješ čas. GAM eSports už v tuhle chvíli tady protáčí nějakou tu vizi. Na vrchní straně mapy mají lepší Loud a možná pro ně by potom mohl jít teda Rift Herald. Ten se dokonce spawnuje rychleji než ten drak, takže tady máš prostor klidně přerotovat, kdyby z náhodou chtěl hodně spěchat Kiaja. Mohl být v ohrožení, ale posunul se Ečkem takhle do bezpečí a Loud se jenom spokojí s dvěmi pláty. Jo. Dobrý kol, ta ona je malá, takže ten push nebude takhle nějak brutální, ani Kiaja nestrácí vlastně teď téměř vůbec nic, ale Loud četli, že GAM budu chtít hrát Drakea, oni ho sami hrát nechtěli, řekli si, že příliš slabý, do toho fightu nepůjdeme, počkáme na nějaký lepší moment, až budeme team fightit, do toho ještě teleport, to Redbird, který pokryje tu mid lane, ale jo, vlastně ten drak tam ještě nebyl, já jsem trochu to předběhl, protože ten drak je tam až za 20, právě. Já jsem žil ve smíru, že GAM vzali Drakea, ale tohle byl play takhle jenom navíc, a toho draka ještě budeme moc hrát, my se omlouváme Leo, to otáčí s kotvou, dobrý jdeme na Kroka. Tak se brzo roztočí, Zeru, ultimátka popnutá, Izila, může ten fight hrát dál, Urgot ulti jde vedle a to by zas tak moc nemělo vadit, protože Redbird stejně padne. A GAM odchází s killem, ještě kotva, která projde na Rauta, nicméně ta otočka je velká, ten position a ty displacementy, GAM jsou najednou po tier 1 věží týmu Loud a fight, který vypadal dobře, tak nakonec skončí extrémně, ale extrémně tragicky. Levi nejspíš ani nebude schopný dorazit Rauta a tohle obrovská tragédie pro jedničku z VCS, ta hra byla rozhraná dobře, oni vzali ten fight a pak se absolutně vybourali na midu. A velká škoda, i ten fight na začátku nevypadal vůbec špatně. Redbird padl jako první a v tu chvíli si říkal, OK, GAM eSports mají výhodu, zkusí pušnout dál nebo půjdou hrát víc safe.
Teď byla, že to šli zkusit ještě vymačkat dál a Rout dostává charm, dostává kotvu. Vypadá to ještě líp potom. To vidíme v tom replay, ale eventuálně se to zvrtne. Tohle je fajn začátek, velmi dobře Aileo, který se dostal pryč právě přes kroka. Redbird musel flashnout jenom takhle bokem, aby dal ten kill rovnou Kiriájovi. Každopádně stejně umřel teďka. Tenhle charm, který vytáhne Rauta, tak nakonec stál. Gummy Sports ten fight, protože tady se nechala nabejti trojce hráčů. Šli příliš hluboko, všichni nakonec umřeli. Ještě k tomu Levi, Imo jediný přeživší a tohle všechno výměnou jenom za Redberta v pozici, kdy Loud prohrávali na peníze. Obrovská škoda pro Gama, protože tohle byl dobrý fight, tohle byl přinejmenším jeden kill do Drakea a seš spoko, ale místo toho Draka mají Loud, Kelly mají Loud a berou taktéž to vedení na Goldy, napíděl se z toho krok. A jako není divu, že v tom fightu ty trefíš charm, že jo, na Rauta, do toho tam přijde ještě kotva, tak v tu chvíli Raut je prostě obrovský magnet, když všichni z game prostě na něho chce jenom naskákat, ale nesmíš, v tu chvíli to nesmí být to jediný, tady ten killer instinct, co máš v hlavě, ale nezapomíná to, že je tam Thalia, která má seismic shaft a když prostě budeš na jedné hromadě, tak se ti stane přesně to, co jsme mohli vidět. A bolestivá situace na midu, která klidně výsledku může game prohrát celou tu hru, že můžeme říct, tohle byl ten moment, kdy se to pokazilo. A teď můžou Loud trochu víc převzat tu iniciativu a tu kontrolu té hry. 100% a myslím si, že teďka se to projeví. A k tomu všemu máš ty objektivy, které jsi získal předtím, třeba i výměnou za ty prachy. A tohle se v součtu naskládalo na tým Loud Redbird. Ten se ale vytáhl nebezpečně, měl by umřít. Tam je Urgot ulti, nakonec ani, nebo možná, jo, Urgot ulti jde na Rauta, ten by mohl být tady joinknutej. Cokiaja nabídne si Rauta a přece GM s dobře otevřeným teamfightem. Viděli ten se na botlane, byli grupnuti v pěti a dohrát tu situaci. Loud to podcenili a neuhlídali si to. Podcenili a my z pozice potom i od Redberta stáli Loud objektiva. Dokonce i Kelly, možná teďka Robo a Krok hodně riskují. Nevím, co tady provádí Robo s Krokem, what? Hoši, co to tady vymýšlíte u toho Heralda? Tady teda... Božinku! Tady teda si myslím... To bylo otřesný! Já si myslím, že Robo a Krok tady četli jinou Narny. Že opravdu jejich read byl úplně v jiným vesmíru zase. A mysleli si, že se už všichni stáhli a že tam nechali jenom Levi. Nebo Levi je s někým? Já nechápu, jako oni asi čekali, že tam fakt jako se spolne ta skříň a vezou do ní a prostě odběhnou od toho Heralda, nebo? Jo. No skříň se tam neobjevila a bez kontextu tohle je certifikovaný grief. Jo. Absolutně podle definice Redbird a jeho chybička, takže se opravdu neměl vytahovat. Výborně i potom je ta Depth Charge na Ruta, která ho zpomalila, díky tomu si získal kill bez flashe. Cena tady je minus, ale ta druhá situace, ta by potřebovala opravdu široké zhodnocení. Je to tak, to je prostě, to byl trochu jako takový paranormální jev v rámci callu nebo rozhodnutí, protože to ani není flip, že jo? To ani se nenazval flipem, to prostě nebylo, že jo? Flipuješ něco, co tam reálně neexistuje. Jo. A jde vidět, jako je to, že jo, takový Robo, to má hodně v nátuře, že jo? To flipování a agresivní picky, ten jeho Olaf gameplay, často jako dost riskuje. To vidět, že Laudi se občas tím nechají stáhnout, tak když třeba Laudi pal velice sympaticky proti TES v rámci té rozhodnosti a toho, že prostě vidí něco a jdou do toho zkusit, tak někdy se jim to může vymstít, když si ten moment nejbarou správně, do toho ještě získá botlane věž, ale dobrý unstoppable byl, tak Robo se dostává z potenciálně dost nepříjemného trade. Izila brání midlane, minuta do Draka, v tenhle moment teda Loud můžou využívat tu výhodu, kterou si na neutrální objektivy takhle vytvořili. Nějaká vize pro Gambi Sports tam je. Dokonce i v enemy jungle, takže s tímhle můžou pracovat. Otázkou je, jak na tom budou power spiky a jak na tom bude pozice na mapě, protože on na goldy Gambi Sports vedou, ale tu výhodu má Kiaja. Mm-hmm. Takže ty 100% potřebuješ Kiaju, aby byl v každém fightu, protože Emo nemá dva itemy, Levi prohrává o litr a potom, jo, samozřejmě na botu zase vede Zeri, ale to je klasická Zeri, která hraje proti se něco nefarmy. Ale teď naprosto masivní a když mě se líbilo, jak se Laudi poskladali ten draft, tak ty tam ještě nebude dost poškození a to, aby zabil takhle přefíjeno Urgota, co má Cleaver a Sterax ještě. Tomu to item, který ti pomůže prostě absorbovat to poškození, stoupnout si tam, vyluti toho, kdo je tam první a ten damage check si myslím, že by měli z téhle pozice být schopni vyhrávat. Tak určitě Sena, že jo, nemá tolik duší a jenom na tom opportunity.
Docela se divím, že nabídou nám svítí 15 pro ty Noce. To je hodně. Velká výhoda, když jsme jako docela even na farmu i to KDA. Teleport, který tady projde. Ale Robo hnedka chytá kotvu, kasí svoje W, stane se z toho CC, dobrý šap. Levi, takhle se ztrácí moc životy, to pokryli o klon. Jem chcou bojovat o toho Drakea. Tohle objekt, který potřebují získat, protože pro Loud by to znamenalo soul point a to jim z téhle pozice rozhodně dát nechceš. No, jsou to pokusy, Izilav se ale vyhnul. To musí říct, co na ně letělo a Gamma Esports tuhle chvíli na midlane, takže musí bránit a ta pozice na řece je automaticky přenesená na Team Loud. Z botu ale minimálně takhle emo číhá a nějaký ten pincer move by tu přijít mohl. Nebo to zkouší takhle sám. Tohle byla šikmá kotva hodně. Tak já jo. A Levi chybuje. Levi je daleko, musí se roztočit a je na půlce životu. Levi by tady měl padnout jako první, až tam bude position pro Vega, tohle není dobrý fight. Pro Gem, Laudi opatrně po tou věží, Robo dostane charm, dostaví možná druhou tu ultimátku a nakonec Redbear ho vytáhne a Gem naprosto prohrávají tuhle situaci na midlane 3 kille pro Laudi a i Baron je na mapě, k tomu budou spěchat Laud, takže zase pouštíme Draka a jdeme po Baronovi. Tady si myslím, že Izilav a Emo by se vůbec neměli dívat směrem nahoru, spěchat k tomu Drakovi a zkusit ho vytradovat za Barona Nashora, aspoň kvůli tomu, aby Laud neměli soulu za 5 minut, ale tenhle moment. Je to další tragédie, je to škoda. Gamma Esports tuhle hru měli velmi slušně rozehranou v tuhle chvíli, ale ty šance zase trošku ztrácí a tady to bylo rybaření, že jo, ale jenom zkoušeli, kde najdou nějaký damage, kde by mohli najít nějaký flip, eventuálně damage i flip našli do Levi'e a to byla ta klíčová chyba, která stála Gamma Esports ten fight. Jo, a ne, co tam Levi vymýšlel, tohle jo. Bylo obrovský misplay od velkého hráče pro game Levi. Tam musí být v těch fightech, ale Levi tam byl poblíž Denounce a jakoby zapomněl, že v tom fogu, který je tam za tou zdí, budou další hráči a že to není jenom Talia. A ve výsledku Levi extrémně o pozici, do toho ještě Denounce trefuje jeden seismic shot za druhým. A není divu, že dal skoro 4000 poškození v tom minulém fightu. Nebo možná je to víc ještě, než jsem čekal. Ale velice dobrý fight za Denounce, ten damage to jenom potrhuje. A Loud se dostali zpátky do dobré pozice, ten drak je pořád naživu. Takže Loud můžu hrát i na tu solo pointu. Teďka pro sebe. Levi je hodně daleko v enemy jungle, ale pořád, když mají Loud takhle Barona, tak můžou pushovat mid. Trochu Levi ignorovat, kotva jde na Kroka. Izilav pustí svou ultimátku. Krok dává jenom disengage a do toho ještě chunkneš Alia na půlku životu. Zeri ulti minus, to je velký cooldown, který bude chybět. A který nejspíš bude znamenat, že Gem tuhle situaci pustí. A budou se muset smířit s tím, že Loud bude mít soul point. A že propušují tu mid lane. Emo má poslední charge Spirit Rush, ale to je jenom na Roba, který dobře reaguje se svým W. No my jdu teďka pod nejvěž, tam Loud nemají úplně konkurenci a potom by měl padnout i ten drak. Dokonce Loudu zkoušet hrát agresivněji, přeci jenom mají Barona Nashora a taky mají zeď. U Levi je tam šprejcnutej, co Loud, nejprve půjdou pro tu věž, pak pro ten fight Kaya. Je bez životu, Levi je smazán, Elio se tam z nějakého důvodu hukl na Miniona. Ale nejspíš to takhle veme se zbytkem svého týmu, ale dobrá ultimátka. Unstoppable, suppress, nakonec to vypadalo docela vtipně. Funny. Mají sice jeden kill, ale ztrácí dva své hráče. A Loud přece by měli dojít pro ten soul point. Jo, teďka už hodně hardcore hrají Loudy, prostě to pushují výhodu, engageují na tři hráče víceméně zároveň. Ale vychází jim to, získávají běže a v tradu pouze za jeden kill. Takhle i Draka. Na botu přišli o tier 2, protože tam celou dobu pušoval Rift Herald. To je trošku smutný příběh, protože tomu se dalo určitě zabránit, vzhledem k tomu, že Rift Herald to vzal sám, ale ještě jednou ta situace, kdy věže prostě padla. Kiaja šelou, Levi šelou, Levi byl all in nutý a potom Robo se nevzdává, chce hrát dál. Interakce. Jo. No a nakonec. Já. Jako v rámci toho, jak moc mám rád Cassanteho a co či víme, že Cassante schopný, jak by se vůbec nedělal, že by se nějak buglo, on by se prostě z toho dostal, že jo? Jo. No, jako celkově asi ta dvojice Urgot a Cassante má dost jako kvalitních interakcí. Jsme viděli dvě, které absolutně vizuálně nedávaly smysl, ale z mechanického hlediska asi jo. Vypadně Loud. Teďka s třetím drakem. Chvilu to trvalo. Drak tam ležel 2 nebo 3 minuty, ale teď už je v jejich rukou a za 4. A kus bude k dispozici soula, což je zase hrozně pěkná pojistka pro Team Loud, k tomu, že tahle hra zdaleka není tak jinak tam jiná. Nárůst goldu. Ten je obrovitánský, jak můžete vidět na tom grafu, vypadalo to fajn pro Gem. Pak to spacká na medu, pak se dostaví toho Gem zpátky. A teď zase velká chyba, že jo, prostě kdy můžeme ukázat tohle, prostě Gem takhle ten fight nemůžou hrát. A tady na to doplatili hrozně moc, Gem se nedokázali tu situaci připravit znovu dobře, jako už nám v téhle hře ukázali v těch teamfightech, že oni to umí.
ale pořád Loud jsou častěji úspěšnější. A teďka s tím teda ne už banou powerplayem, ale takhle dopušují tuto poutí dvojku a nemá žádný životy a i pro Gem, že jo, procpat tam tu Ahry na nějaký klíčový cíl, to se nedaří, proto se mě nelíbil ten draft, protože Gem jako nikdy nemají šanci zostat tu Talia. Ten Nodes je absolutně unchecked v každém fightu, rozdává jako insane damage a ty nemáš jako řešit. Jo, a klidně ten teamfight sám vyřeší, nebo vytvoří tím, že najde nějaký flip, že jo. A je to problematický takhle pro Gem eSports. 5000 výhoda pro Loud a k tomu ti draci a i grabíci, aby jsme přečetli úplně všechno a Gem eSports. Potom, co měli velmi solidní začátek, hlavně přes svůj topside, nebo spíš přes top lanera, protože Levi nakonec tu hru nemá nejlepší, tak ztrácí od těže a ten jungle div se ukázal, že opravdu je skutečný a mid div možná taky. Ty Nonce a Krok mají velmi dobrou hru, ještě lepší než tu minulou, řekl bych, ale tady právě musí dělat víc práce a právě proto jdou lépe vidět. Mm-hmm. Je to tak. Který se to easy level a ten měl třeba svůj dash. To z tohle rychle ven. A momentálně jako je to doufačka v tom, že to Zeri umlátí až na to, že na druhé straně cena takové je přes stovečku. A Raut už teď bude větší hrozbou než předtím. To půjky aspoň. A pušu to věž i z bounties, už je docela příjemný, jo. Laudi mají všechny neutrální objektivy, nebo co se týká Drakeu a Grabu, takže ty bountisti tam poply, lehká cinkačka pro Gem, ale Laudi mají tady větší cinkačku z té botové ty dvojky, kterou nula problémy získají. Cash bude pokračovat, na tom pushy to, ale může samozřejmě vyvolat nějaký pokus o dive ze strany Laudu tady na botu. Mm-hmm. A výměna věži by taky nebyla úplně ideální, tohle se mě docela líbí od Laudu, protože to vůbec není nebezpečný. A traduješ nějaký peníze pro svoje soupeře výměnou za to, že můžeš otevřít inhibitor a klidně zkusit jít dál, to už je ale hodně agresivní. Levi může mít zajímavý angle toho fightu i Elio, že tam procpal nějakou kotvu, aby aspoň třeba brzo forsil tu tam ultimátku. Teleport půjde dozad, Gem cítí jsou šanci, co Raut, ten musí mít hnedka sežrán, ale Easy Love rozdává tunu poškození Kaya, teďka v té backline a dostane se tam Laucu na jedné hromadě. Raut umře jako první, následovat bude Krok, Easy Love ví, že teďka s tou ultimátkou může hrát a Gem tady můžou klidně získat Ace, obrovský shutdown, který bere Easy Love. Emo se ještě dostane na Roba, poslední přeživší charm těsně vedle, co jí dozad má svůj dash, musí si dávat pozor, aby Robo neměl damage na toho dorazení, ale Kvéčko jde vedle a Gem získávají čistý ace a můžu jít k Baronovi. A je to přímo na spam Barona, Baron našeho půjde pro Gem eSports. Insane. Tohle Loud hrozně přehnali, tu věž nemohli nikdy vzít, Gem měl teleport, už se vracel, s tím museli počítat. A Loud dělají klíčovou chybu, která by ještě Gem eSports mohla vrátit do téhle série. Loud dělají velikánské chyby a teď si to přehazujeme, tohle neskutečně vyrovnaná hra, která jde prostě tam a zpět. V tuhle chvíli Loud drželi už to velké vedení a vypadalo to, že tohle se jako už moc spackat nedá, ale přece ano, Gem našel ten fight, Easy Love absolutně vysypal Kroka vepředu v tom fightu a taky ten flank se podařil, prosnul se brzo, ten tam kenž devour, ale během toho nebyl někdo příliš daleko, takže můžeš takhle přečkat, až ten devour skončí. A pak je to Levi na té backline, je to Urgot na flanku, přesně takhle chcou Gem hrát ty fighty, když se poštěstí, když se tam dostanou a když Loudi nebudou úplně využívat ty své nástroje a nebudou to respektovat. A Gem teda drtí Loudi a dělají maximum pro to, aby jsme šli do třetí hry. Můj oblíbený člen Stefu Loudu, pán s pleškou. Pan majitel. Jo, to je asi majitel. Skvělej týpek, z toho si můžeme povedat, že jo, minule. A velká radost. A není divu, protože tohle se Gem podařilo. A teď to zase mají rozehraný dost solidně. Ta Zeri začíná být velkým problémem, mají pro Loudy. Mhm, 100%. Ta Zeri se nikdy neměla dostat takhle napřed a celkově Gem eSports neměli tuhle hru už mít nakloněnou goldama na své straně draka, ale pořád je velký nebezpečí a Loud ví, že pokud získají tohle draka, tak zase budou ve vedení. Tohle Gem musí zvládnout, protože to by byla soula pro Loudy, kdyby vyhráli ten flip. Kdyby tam byl ten lepší smite, tohle bude znamenat hrozně moc reverse wall, to může v tom team fightu Levi, ale je u Drake, ale nakonec Loudi to smití líp a berou solo do tohle fightu. Pituje Levi proti dvěma hráčům, kotva ta projde jenom na tam Kenče, Raut je vyzvoněn, Krok nakonec umírá, Easy Love odvádí hromadu práce, ne. Robo vytáhne ještě Kiaju, okay. Ale přitáhnou ke zbytku týmu, Robo nakonec spadne, Kiaju může v tom fightu dál pokračovat Redbird, by tady měl padnout, Gem sice ztrácí Drakea, Loudi bude mít solo po zbytek hry, ale velký fight opět pro Gem.
Opička ještě spápnutá, ale nakonec by toho sumečka přece měla přemlátit. Redbird se snaží jít do X-Gateu, ale tomu nevíde. Gamberou fight a soula pro Loud. Jo, Loud se hodně fokusovali na to, aby získali tu soulu, obětovali pro to zeď a i pozici svých hráčů. A ano, soulu mají, ale teamfight vyhrávají GAM eSports. Teď ale otázkou, jak si poradí s tím teamfightem proti soule od začátku, protože tady Loud opravdu museli už klikat tu hru, nebo ten fight předtím, než vůbec začal. Tady to je Kiaja, Ilio můžou jít v tenhle moment in. To je mega důležitý, Easy Love nachází insane angle, jde dopředu, maže nejsilnějšího klidně hráče na druhé straně a v tu chvíli víš, že Kia a já spolu můžu čistit. Jo, tohle je zatím víc Hard Love teda, než Easy Love, tady tuhle hru, protože hraje fantasticky. To stejný, jako já mám rád do zájma, protože opravdu měl tu Tristana obhru, já jsem mu jako dával hodně kritiky a myslím si, že oprávněně, ale bylo to v rámci těch nervů, ale vidět, že já mu se to oklepal a hraje taky moc pěkně, takže tak mám rád za hráče GAM. Proti té soule to nebude snadný. Ale je to dobrý a hlavně přijde mně, že Krok jako hrozně intuje jako svůj build a že je mega squishy. On šel do Death Dance, což je item, který jako skoro nikdo nestaví v League of Legends. A já chápu, že jako chceš, samozřejmě je tam ten bleed a nevím, jestli toho bleedu se zbavíš, když bereš position, možná je tam jako nějaká taková, ale dobrá interakce pro Viega, ale přijde mně, kdyby stavil normálního Viega s Titanic Hydro a s Krakenem, jak dělá většina hráčů, tak si myslím, že by to bylo stokrát lepší. Přijde mně, že Krok prostě umírá instantně v těch fightech. Když vlastně je napíděný a měl by za to Viega víc dominovat, než to, co se mu děje. Stoprocentně, jako Krok vypadá jak bestie, ale poměrně dostal smazáno v tom posledním fightu. Teďka to vidíme na těch itemech, že Krok má 3 a kus a Easy Love má 4, takže Easy Love za mě teďka úplně největší rozbou na celé mapě o velký kus mezi oběma dvěma týmy a tohle podle mě dává teďka největší šanci GAM eSports, i přes to, že hrají proti soule. Je to tak, takže hra pořád, teď ani není pořádně nahnutá na jednu stranu, že jo, jasný, GAM berou nějaký goldy. Ta soula pořád má větší value než ty 3 litry, který vedou GAM, takže v tomhle možná trochu lepší pro Loud, ty Nouns na 4 itemech. Tatel je jako naprosto bestiální a má klobouk, má void stávku, tohle úplně jako maximum damage build pro ty Nounce, který je ještě k tomu ta Hextech soula. Velkým problémem zase na druhé straně Zeri se blíží k full buildu a vede teda o 6000, ale když porovnáme supporty, tak tam je rozdíl jenom 1400, jo? Takže v tomhle Elio je velice podobně tanky jako Redbird, ale Easy Love, ten, co se týká poškození, bude unmatched. A je to velký souboj těchto dvou carryček, jestli to líp umlátí Easy Love, anebo ten on z druhé strany. Jo, a je to fajn změna strategie, prostě nikam nespěcháš. Nemusíš někdy akcelerovat tu midgame, vezmi si hyperscaling, carryčko do lateu a využiješ to, že tvůj souboj chce skillovat přes tu senu a utečeš na těch dvou, třech itemech. A GAM eSports čekají zase na nějakou možnost hrát situaci, čekají na nějaký objektiv, ono, jak jsme měli toho draka, toho minulého Borona, tak samozřejmě musíme čekat na ty další a chvíli to trvá. Minuta, ta do Barona zbývá do draka 2.20, je to Elder, což samozřejmě v rámci toho, jak je hra vyrovnaná a jak jsme viděli například flipnout toho draka minulého, tak by klidně mohlo přijít tady. A Loud ti minimálně získávají takhle kontrolu nad midem a snaží se vyčistit informace od svých soupeřů z té vrchní strany mapy a upřímně, já myslím, protože jich tam moc nemají. Já teďka pokrade to Redko, teďka od něj odděleného svého týmu a Loud viděli tu šanci pracovat tu midlane, hrát tam nějakou vizi a opravdu měl ta vize hodně do té botside, zase Elder bude za minutu 40, ale Baron ten už tam za 20 teřin, ten tam bude dřív, tam potřebují GAM dostat nějaký vardy, aby měli to info, já takhle čeká ze strany, ale takže by Urgot mohl nějak brutálně překvapit, když se jenom spojí se zbytkem svého týmu. A GAM protáhnou midlane, lezou do řeky a teďka učistí tu vizi, pokládají svoje vardy. Tohle bylo potřeba, můžou potenciálně začít hrát Barona, třeba hrát pro fight, hrát pro nějaký bait. No, jdou to zkusit. Vize, zase mínus a Loud teďka musí hrát od make rock, vyhne se Charmu, to je důležitý. To byl obrovský čank a Loud alespoň teďka vidí spoustu svých soupeřů. Co? Robo, ten je flipnutý. Je, přehodí Roba, který jde do Unstoppable. Robo je s tou ven, takým ale žádná investice ultimátek od GAM. Tyhle stále ready, byl to jenom Heliup Ignite. To na tohle padlo. Ani z dalšího, Robo ztrácí životy. Trade back, může případně portit, kdyby bylo potřeba. Loud je teďka zpátky do té řeky. Jdeme na ty recally. Konec GAM zatím tuhle situaci pouští, KR bude pospíchat z báze. A jenom vyčistí vizi, a Barona se jen tak netroufnou, to by pořád mohlo být riskantní z téhle pozice. Když nevíš, že se přesně nachází hráči GAM.
A dál tanečky kolem Barona pokračují. Ještě nikdo si netroufal ho na sílu začít. A ono se nám může stát, že se nám mezi tím spawne i ten Elddrak, už tam Loud míří. Pořád je to brzo, ale Gamma Esports ti recallnuli Elia, takže ani úplně oni nemají možnost teďka hrozit Baronem na Shorem. Možná trošku zmatení, co se vlastně děje, teleporty zpátky, Tynouns bude, no to je Redbert a Tynouns společně na midu s Robem. Uj, Spirit Rush se má. Nepříjemný. Nepříjemná ultimátka, dole samozřejmě cooldown není moc velký, ale vzhledem k tomu, že oba velké objektivy jsou teďka na mapě, tak to chvíli bude trvat, než Emo dostane Spirit Rush zpátky a Loud. Teď můžou teďka vyzvednout Routa a potom zkusit ledat. Jo, dobře, dešne ven, Robo se stane terče, může být smazaný jako první. Ještě je tam řetískáč, nebo nakonec ne, Robo jestli se sežán z toho fightu je ven, Redbert dostane na poslední chvíli čaram a je to Levi. Na obrovitánským flanku Urgot, flashne s Fearem a tohle absolutní masomlejnek. Týmu GM, kteří demolují Loud v tomhle fightu, ztratili sice svého supporta, ale můžou jít pushovat midem, ty death timery jsou zatraceně dlouhý. Jo, tohle byl fight, ve kterým Loud šli prostě hrozně hluboko a hrozně napřímo, bez toho, že by se snažili zakrýt to, co dělají, a jednoduchý fight. Skvělá odpověď, Gam Esports. Tenhle moment ještě nepůjdou pro konec. Jako odměnu si vybírají Elddraka vzhledem k těm dead time room. Věřím tomu, že by se klidně mohli přesunout i na Barona. Jo. Správný call. Protože těch věží tam ještě bylo hodně, než bys to protáhl tím midem. Pořád tam silná Natalia, která by to mohla efektivně bránit. A Redbert, Raut by to stíhali. Robota nejspíš ne. Ale byla by to obrana Nexusu ve čtyřech hráčích a když můžeš mít takhle for free Eldra, tak to samozřejmě bereš znovu ta situace, kdy Robo šel hrozně daleko. A dostal tady samozřejmě charm, dostal to CC, nestihlo vykliknout, unstoppable včas. A Robo smazán, ten damage je obrovský. A k tomu ještě i dobrá kotva na Redberta, Robo ven se z toho fightu. Ale pak je to Levi u flank, Levi tady obešel celý tým a absolutně namlátil s tím Wukongem. Jo, je to mega fajn, zároveň si Kia ponechal ultimátku, takže měl potom až na Redberta. Levi společně s flankem plus ten flash s Fearem opravdu udělal svoje a Loud úplně nemohli hrát celý tenhle fight a Gamma Esports. Hlavně Easy Love, no, to poklikali a Drak je na jejich straně a za pomocí něj získají téměř garantovaně tohle Barona na Shora. Tady není o čem, tady není co by Loud mohli. No to Zeri, já řešit tak, když Tynouns je podobně na tom dobře, jako třeba ta Zeri a taky brzo bude na full buildu. Tak late game Zeri s late game Talia nemůžeme srovnávat. A Zeri má o dost víc, hlavně mobility, má ty manévrovací schopnosti, že jo, díky své ultimace. A to DPS je taky prostě vyšší zila, to může drtit k tomu ještě Guardian Angel, kdyby se náhodou ocitl v nějaké nepříjemné situaci. A game ještě mají minutu a 15 vteřin. Eldra, Baron necelý 3 minutky. A teď game půjdou pushovat. A oni budou muset pouštět ty věže a je to jenom na game. Na jak moc si troufnou, jestli třeba budou zkoušet hrát i pod Nexusový věže, protože i to je jedna z možností, když máš Eldra Barona. 100% a když prostě my jdem a Loud nemají co by, jak by. Ale to teda je ještě aktivní 50 vteřin a to by klidně mohl být force pushe přes mid lane. By to růže dole, minionů možná nezbývá tolik, ale vzhledem k tomu, jakou máš sílu díky double buffům, to bys to zkusit mohl 40 vteřin, to je ještě to mé pokus s jednou vlnou. A Gamma Esports půjdou. Ta výbrzva měla jít na tuhle vlnu, protože ta předchozí byla hrozně malá, tam si myslím, že by to neprorvali. Může být Kudon, který tady bude chybět. Jen buffují tu vlnu. Toho Laudi zatím bezpečí toho Nexusu. A Nexusový věží, Levi cítí ten play, pustí se do Tynounce a toho by s tím Eldra mohl klidně smáznout. Mezitím umírá Robo, Tynounce spadne na to Eldra a GM nám přece přináší série, a když to nevypadlo vůbec dobře, zvládli otočit tu hru a svým dravým playstylem byli rozhodní, byli lepší v teamfightech než Laudi tuhle hru a půjdeme do třetí mapy. 100% a v jednu chvíli my jsme si všímali Let's go. Těch rozdílů mezi tou první a druhou hrou od Loud, kdy ty si říkal, že tahle prostě je rychlejší a v tu chvíli to vypadalo dobře. Ale ono, jak to bylo chaotičtější, tak nakonec dobře nebylo, protože Loud ztratili absolutně kontrolu v jeden moment, nechali se punishnout a nakonec, i přesto, že měli pojistku v té soule, i přesto, že ji získali, tak to nebylo dost a to je teda hodně znepokojivý. Jo a masivní zlepšení, masivní step up od Elia na tom nauťákovi. Ten mu seděl, CEO má velikánskou radost, protože tohle byla superová hra.
jako, nebo řeknu, jako, že to byl nejlepší výkon Gamu, ale tak není divu, když je to první mapa, co tady vyhráli, ale pořád, když to porovnáme s těma programa, tak jako, jak sympatický výkon ten draft tým sedl, a i když to neměli lehký do toho, co do nich napakovali Laudi, tak těch teamfightech se zvládali orientovat a ta velká obava, kterou jsme měli pro Gam po té první hře i po té sérii proti Fnatic, že prostě nebudou schopni teamfightit a že tady budou tyhle veliké mezery, tak ty nešli zdaleka tak moc vidět tady tuhle hru. A Gam, i když vlastně oni, že tohle je otočka, že to byla trochu zahozená hra od Laudu a Gam se dostali i z té těžké pozice, tak teďka jenom, že jo, eliminovat i nějaký ty velké chyby, co se tam děli, proč se vlastně Gam dostali tak špatné pozice, potom co ten start hry byl dobrý, že jo, byl tam jeden ten osudový fight na midu, tam se to dost komplikovalo, byl tam pak ten odchyt na Levi na midu, ale když tady tyhle věci dáš pryč, tak Gam byli schopni přehrát Laudy. Je to jako ten velký fight, ve kterým jsi dostal ESO, ve kterým jsi šel for no reason pushovat Nexusovou věž, tak je prostě hrozná chyba. Jo. A takových jsem udělal několik, jako je to hodně špatný od Loud. Na jednu stranu, na druhou stranu Gam eSports měli kompozici, která jakmile ty chyby takhle dostala, tak je byla schopná využít a Loud můžu vidět jenom sebe, 100%. Přesně. A nakonec tahle série teda bude velice zajímavá. Adaptace taky s tou Zeri, ta byla fantastická, pro Easy Lava. Měl zase free linku, do Seny stám Kenji, má ve výsledku, i když málo který tým si troufne na to pustit Senu, tak tady to vlastně Gamu vůbec nevadilo. Mohli být klidně rádi do toho tradu, i ten Nautilus nacházel tu efektivitu i do toho tam a Elio v tomhle byl dobrý a jsem rád, že dostáváme série, protože i když ta první serka, co jsme dneska měli, tak ta byla docela jednostranná. Já si myslím, že tahle bude ještě možná i víc jednostrannější pro Laudy, ale nakonec jsem se mýlil a dělá mě to radost. Souboj Brazílie, Vietnam se rozsekne ve třetí mapě, kdo se teda zahraje proti Fnatic o postup do bracket stage. Díky za to, že koukáte, za chvilku jsme zpět. Bounties, even when they were even in gold, because of the fact that I guess four of the Drakes had gone towards the other side, and so it was pretty insane. And the presence of mind from Kiaya to find that TP flank, yep. And then on the next fight, the flank that came in from Levi's Wukong, Gam, if they get their fights, they're damn good at team fighting. It's just the process of getting there that has been hard. And it's been through a lot of smart ways to fight, a lot of flanks, a lot of ways to go around Loud composition, because when you look at Loud composition, you have to rely on a specific member and a specific setup to make fights happen. Yeah, they really had to rely on Tenones, and here we see Kiaya's Urgot. We were wondering why are they going on red side? Well, this is the answer. It was so they could get Kiaya the Urgot, and he absolutely popped off again. Some of it was from some laning mistakes from Robo early on. Yeah. Getting ulted. Was it Eden ulted under turret, I think? He forgot. That was not wow. Great, but here, yeah, Kiaya Urgot. Kill participation at 1400%, kill participation overall 68.1. We talked about what does it take for this Gam team, who is going to step up. I thought Levi had a great game as well, and yeah. He was finding a ton of flanks to get into the Loud backline. But it really, really started with Kiaya, with the Urgot that they saved for R5 counterpick. It was really hard for... it's funny because you just forget how much of a lead Loud actually had in the early portions of the game. And then mid portions of the game, sure, like the kills were going over to Urgot, but you were like, okay, like still mid and bot lane's working really well for us. There were times in which Redbird was getting cut out for no apparent reason. A lot of the times they were just getting way too trigger happy at being able to walk into enemy vision when they could still push through mid and at least force them on the wave. They ended up did not end up doing it. And Tenones saved them in multiple plays with his Taliyah flicks. But then game went on too long. Those two team fights that we had showed really early on were just giving Gam the gold that they needed to come back in. And they could have been a lot more, they meaning Loud, could have been a lot more patient around some of these objective setups, right? Like, they did not have to fight Gam in a lot of these early skirmishes that went surprisingly even or slightly Gam favored, just like you were talking about. So I think this isn't something we're unfamiliar with from Loud. This is something that happened in their series against Pain, I would say, in their finals. And so I think, now they just need to be a lot more disciplined when they get these leads. I completely agree with this because I do feel like there's been a complete change when you think of the series they had against Top Esports and what they're showing us today. So as you said,
I want to see them being more methodical, yep. Especially when you think about the fact that they're going game three here after stomping them in game one. Kiaia, Levi fighting as much as they can. Where's the momentum now? The momentum's looking like it's on the side of GAM, and I think if you are loud, just think about the positives of what happened the first 20 minutes of the game. If you can just think about what got you the lead to begin with, yep. And Robo's going to be like, hey, that's on me, team. What happened at top lane? Like, I should not be dying under those circumstances. Then I think just keep the positive mental up. Loud selecting blue side, I think, is very fair. Yep. There's a lot of blue side contested picks. If Vi's available, great. Kalista's available, perfect. At the moment, I think that they're working quite well in punishing bot lane, and they need to continue to do that. A bit more on the draft, though, because we said that during this game, it was all relying on Tinones. Mm-hmm. We did not find a lot of space for Viego, so maybe better win conditions on the side of Loud. They're going to stay on the blue side, so of course they feel confident on the priorities that they have. What do you want to see them change here? You actually nailed it. I did not like the Viego pick whatsoever. So I felt like they heavily relied on openings from either the Cassante or Tinones to Leah for Viego to really be able to participate. That being said, still focus on the positives. I like the scent of Tahm Kench. Yep. I think it's working quite well for them, even off of Redbird's mistakes throughout the mid game. Just go with the same identity. Teamfight identity is working well. I think Azir, if it's available, you can go for it as well, like they did in game one. Yeah. I mean, I still like the Taliyah as well. I think the cool thing about Senna TK is that you can fit a lot of things around in a Senna composition. Yeah. Right? So they can adjust a few things. I also think, again, the Zeri was first picked by GAM. You knew that you would probably want to have lockdown for her. So considering that as well going forward, if they decide to give that up again to Easy Love. So that'll be something that I'll be really curious about. I also will be really curious if GAM give up the Senna. I guess coming out of this game, they think, okay, maybe we can deal with it. But I agree. I do think that's been a really good pick for Loud, regardless of this loss. Do you stand by your predictions in game three? I'm going to have one opportunity to change. You've got to look at him, because I always own my L's. True. I am not a flip-flopper. True. But this man. Wait, you had your bets too much, though. You're like, I'm not a flip-flopper, but if I was, I would have gone in the other direction. So true. Problematic. But I'm not flip-flopping. I'm still going on the side. Problematic on the desk? Yes, I am. I'm going on the side of Loud. I'm not flip-flopping in this case. I think they play side lanes well, and they'll just clean it up. We're going to game three, which is not something that I would think I would say after seeing that game one, but GAM strikes back here. We'll see if they can make it happen or if Loud can get the revenge after what they suffered from at Worlds 2023. We're going to take a quick break and we'll be right back for game three in a 2 minute.
tak nakonec můžeme být rádi, že jsme dostali tu jednu pořádně napínavou a vyrovnanou sérii z těch dnešních BO3, protože GAM vrací úder, vyhrávají druhou mapu proti Loudům, rozhodneme ve třetí a teď může se stát úplně cokoliv, teď je to hrozně otevřený a draft bude taky hrát velkou roli. Loud mají side selekci, tak uvidíme, jestli půjdou na blue side, jestli tohle jim třeba pomůže, ale jde vidět, že je to hratelný a teď nedokážu říct, pro koho to víc jako vidím. Jo, mně se líbí, že GAM to byli schopni dostat do chaosu, zároveň si vzít kompozici, která mohla čekat a toho chaosu potom využít a Zary v tomhle byla absolutně ideální a odpověď tam nebyla Sena. To mě pamatuješ si Senu v té druhé hře? Vůbec, ta Sena, že jo, která je tak respektovaná v těch draftech, tak vlastně GAM jako vůbec netrápí a je to asi správně, že drží teda ty Lucian, Jax a Varus, Bunny, jestli se nepletu, je ten třetí, co nám tam teďka problikne. Loud teda na modré straně, Vi, Kalista a Rumble jdou ven. Varus opravdu držený, takže GAM takhle spokojení s tou strategií, kterou zvolili, se týká těch banů. First pick znovu na Senu a myslím si, že tohle může být v pohodě mešnutý tou Zarya na utákem, že si GAM jako dají run it back tady. Jo. Tohle je docela drsný. A i GAM, eSports si dají run it back, že jo, tady. Yes. Není problém a tady budeme teda tradovat. Bude to znovu tam Kench, Tome? Mohl by být, protože ta laning fáze nebyla úplně problém, že jo. Zase, kdyby se na tu hru podíval z pohledu Loud, tak oni ju v jednu chvíli měli poměrně vyhranou. Ale udělali blbý chyby, které je nakonec tu hru stály, takže jako já se nedivím. Že tam přidává ještě víc late gameu, ještě tam přijde Azir. A jo, celkem pohoda. No, že by je mošel do toho až takhle agresivně, protože fungoval ten draft. Je to snadný, že jo, jít do té backline, ale zase Akale má tu velkou výhodu v tom, že když ve fightu prostě chce se nějak povesit a sejmout ho, tak když forcne ten devour, tak Akale si může schovat do toho Shroudu, který tam má položený. Vlastně to nemusí tak moc vadit. Akale locknutá, let's go, tohle se mě hrozně moc líbí. A když Loud mají adaptaci s tou midlane, kdy Azir dokáže o něco ještě líp jako sám pro sebe peelovat i pro svůj tým a je to větší hypercarryčku než ta Thalia na midu, tak pořád si myslím, že GAM dostávají to, co chtěli a takhle mě na tom baví asi úplně nejvíc, že jdeš do toho takhle po hlavě, protože Amon se rozehrál, už mu ta stage sedí a teďka může řádit na Sassinovi. Jo, tohle je docela zajímavý, protože trošku měníš ty rovnice, které byly nastaveny v těch minulých hrách, budeš muset hrát tedy agresivněji a Loud naopak s potenciálně Azirem, co může odhazovat ultimátkou, s Tamkencem, co může žrát, tak můžou hrát hodně defenzivní styl. Zase, co byl problém i na té laning fázi a co se musí fixnout, je Robo, který teda hrál opravdu hodně zvláštně a nechal Kiaj hodně nafíděnýho. A znovu bude muset pikovat na blind, takže i v tomhle ohledu to může být nepříjemné. Jo, je to tak, Robo musí dát pozor, protože ta role nejspíš bude nějaká weakside tady tuhle hru. Myslím, že Olaf Deven pořád jako ten respect ban, myslím si, že to ani jako nebyl nutný ban, ale jde vidět, že opravdu nechceš jako teďka třeba nechat projít toho Olafa a říct si, a my to nějak uhrajeme a pak Robo prostě bude bístit a tu hru rozdrtí. Radši to v tom banu držíš, nekomplikuješ si to takhle a děláš si to jednoduchý proti tomuhle nebezpečnému čampu a proti tomuhle pocket picku, nebo spíš ikonickému picku, co Robo má. Teďka GAM můžou v pohodě piknout jungle, že jo? A počkat si, Levi a jeho Lee Sin, je taky zatraceně atraktivní postava na sledování. A i ten Lee Sin se mi osobně víc líbí než ten Wukong. Pokud hledáš něco, co se dostane do té backline, to hlavně může najít ten kick, že jo? Ten kick na to tam Kenče, který třeba někoho spolkne, tak nakopeš toho zoomečka a doručíš 1+1. To jsou hodně varianty ze snů, ale občas se to stát může, pokud dostaneš tu příležitost, nebo si najdeš ten angle, tak samozřejmě. Loud, no, krok teda hodně otáčí o 180 a i Robo, který teďka půjde na Renska, aby měl aspoň nějaký tlak na lince a krok teda z Viega na Sejuani, to je velká změna a jakoby se GAM eSports víc cítili v té sérii a Loud začali víc respektovat tuhle hru. Twisted Fate je možností do toho Renska, je to takhle krýčko na blind a TF-ko je loknutý, Loudi vlastně radši zabanovali toho Wukonga k tomu Nocturnovi, což toho já asi úplně nejsem fan. Myslím si, že na Twisted Fate bany by byly lepší, protože Twisted Fate ti najednou otevírá dost příjemnější cesty do těch fightů, kdy zatímco ten Wukong jako musí najít nějaký flank a je to trochu víc na sílu. Ten Nocturne je samozřejmě správný ban, ale myslím si, že to TF-ko tady nemělo projít. A v tu chvíli nebudeš to mít snadný pořád. Panenka se dá pokempit, jo, Renek, no Sejuani brutálně silná 2v2, ale není to tak jednoduchý si to připravit. Kaya možná bude muset hrát Cleanse tuhle hru místo Ghostu, protože
Často třeba vídáme, že jo, když máme Quindoren Nektona, tak Quinn hráči většinou hrajou ten cleanse, protože ví, že je to povinný, jinak dostanou prostě flash tu na hlavu a jsou mínus, takže to se mi zvědavé, jak v rámci jako volby summoner spellu se zařídí Kia, ale hodně se mi líbí ten draft, myslím, že to TF-ko tady bude hrozně klíčový a že může dělat velký problémy Loudům v těch teamfightech a i samozřejmě na té sidelines. Jo, 100%. Tady jsem hodně zvědav, jak ta hra bude vypadat. Za mě si Gam eSports urvali draft, který jim vyhovuje, který replikuje ty silné stránky toho minulého draftu. Využíváš scalingu na botu, využíváš dobrýho matchupu na top lane a stačí udržet mid, kde ale Azir tentokrát by neměl mít tak velký pressure jak Talia. Mohla mít přesto early mid game, takže to bude změna u Loud v tom, aby Krok tvořil více pro svůj tým a držel s touhle sérií Krok. Mm-hmm. Jo, přesně tak. A teďka, když máš toho Tahmkenče na PL, tak najednou samozřejmě pořád tu hodnotu v té hře bude mít, ale všechno nepopkluješ. Všechno, prostě nemůžeš si žát to hráče dvakrát, anebo dva svoje spoluhráče. Tady je prostě Akali, co ti bude skákat na hlavu. Lee Sin, který má prostě hromadu mobility, že může tvořit ty flanky velice jednoduše, díky tomu, že prostě skočí tam někde na Vardu nebo prospe tankovéčko. TF-ko, který rožne, že jo, a s tou Destiny si odhalí, že jsou přesně hráči Loudu před tím teamfightem a pak si Gem můžou připravit ten fight přesně tak, jak potřebují. A hlavně mám strach v tom, že Loudi šli do toho tradu se na Tahmkench za The Nautilus. Mm-hmm. Se mi to nelíbí, možná jako moc visím na té jedné hře, ale prostě jak dobře to Brogem vypadalo. A myslím si, že musí se jako mega radovat, že tohle dostanou znovu, protože bojím se, že pro Loudy tam může přijít ten stejný scénář, že opět Easy Love se urve a že může jít velkým carryčkem. A když máš spíš jako explozivní draft, který spíš bude dávat tu backline, zabít ty carryčka, tak furt jde tam Zeri, která může být unchecked a může dělat obrovský potíže tu hru, jako tu minulo. To 100%. Já myslím si, že v tomhle ohledu Loud mají tu myšlenku, že to prostě nedopustí, že se jim to v minulé hře trošku vymklo kontrole, ale že teďka to z jejich strany bude lepší. Netrade ale rozhodně lepší nebyl pro ty Nounce a díky tomu, že hraje Conqueror, tak ta laning fáze nemusí být tak jednoduchá, jak by se mohlo zdát, když pořád je to Azir do Akali. Dokonce Emo má ty Conqueror. No. Zajímavé. Že nebyl zájem o fleet ani z jedné strany. Je tam, že jo, Sejuani, Rencek, Tahmkench. Mm-hmm. Na Senu se jako dostaneš a tak to i smažeš, že jo? Asi většinou. Pokud to já bude sama, nebo je ochráněná, nebo naopak ji stejně nesmažeš, takže je to jedno. Mm-hmm. No a asi se mě líbí ta adaptace. Jo, já to beru, protože takhle aspoň je to trochu víc spojí tu kompozici, která jinak nemá pořádnou frontline, ale můžeš třeba jít do nějaký Earthmaker buildu a z toho Akali prostě být trochu víc otravnej, než jako doufat, že někoho prostě vypneš. Na jednu dotace spellu, tak prostě ten fight hrát deal, trochu se healovat, že jo? A to je fajn. Easy Love ztratil teda veliký množství životů. Takhle z těch prvních tradeů nebude to mít teďka snadný ty další levely. Emo, perfektní CS, prvních dvou volon, hodně spokojená Akali, která si takhle dá brzkou Vardu. A Emo hraje zatím v absolutním komfortu tu linku. Perfektně i na ten turret range, jak na tom level 1, teďka to je na trochu kvěčko, ale pořád trestáš to Azira. Jde vidět, že Akali v rámci toho, jakým stavu jsou ti čampové, tak byly doby, kdy ten Azir třeba byl schopný tu Akali trestat, že objem lane phase a třeba ji pushovat pod věž, ale vždycky, když teďka dostáváme Akali do Azira, tak to se vůbec neděje a ta Akali až jako překvapivě dobře může jako hrát tu early game do toho Azira. Jo, 100%. Akali zatím zvládá tu linku a docela OK, nějaký trady přece jenom jsou lepší pro Azira. Na botu agresivní trady ze začátku se proměnily v jenom plný životy a napušování z jedné strany, takže Loud v tomhle ohledu byli rychlejší, teďka předpokládám, že půjdou zpátky, půjdou pro ty první itemy, minimálně Redbert ten má výjdu toho teleportu, ale už i Raul. Co Levi, ten se potká poprvé s Krokem, tady asi nejspíš bez jakýkoliv událostí. Tohle nebyl moc dobrý trade, protože robot teďka nemá cooldowny a ta vlna bude crashovat. Tak je můžu na ten dive, ještě jedna červená, kterou já vytáhnu na to, aby vyčistil tu vlnu. Jim co dá ten dive, ale zase Loudi hočtou a Krok je blízko. Do toho game jen tak nemůžou jít, ale v tu chvíli můžou klidně uzolovat toho junglera. Tak se pustí do Levi, vidí se Raut, který je na roamu, ten by mohl zaskočit. Takhle game, je tady Raut s dobrým rootem. Dota se Ju, podaří se Krok dorazit, Levi ještě bude healnout, plašně s tím mečkem.
má první kill, hraje to ještě dál, kvěčko jde vedle. Nemusí dostane do té situace, teďka ten Nunci je v nebezpečí, může to hrát té zdi s tím flashem. Nemusí ještě schovat do Shroudu Chaos, je prostě flash s tou modrou a ten heal nestihne projít. Od Rauta, co Levi, Robo by ho mohl aspoň dorazit. Laudi s tou berou jeden kill, chcou pokračovat dál. Zlatá půjde nakonec na Roba. Dobrý dodge, tím shuriken flipem, Demo zpátky, Robo je hodně low key a se snaží nánět ten kill. Dlouhatánský fight Zlatá, nakonec nejspíš jenom na disengage. Od Kiai je tady ten Nunc teleport, absolutní divočina v early game. Co tady dostáváme, Kiai ví, že už to nemůže hrát. Málem ještě doráží Roba a dva za dva po tomhle všem. Tak, OK, divočina hned z začátku a nakonec teda Gum Esports můžou být rádi, že to dopadlo, jak to dopadlo. Protože tohle byla v tom součtu 3v4, tady nebylo zapojení Elia úplně, Redbert ten se musel stáhnout flashem, ale stejně by měl zemřít. No, teď tam není ale jak zrušit, tu Abyssal Voyage, Levi půjde po dvě šíze, zjel si flash, ne, i je tam znovu kotva. A Drž nakonec se ta chytá kill, jde pro Zeri a opět Easy Love je akcelerovan, k tomu má ten Kal. No už tady vidíme, že se může zvrtnout, no tento plane fight, který teda byl absolutní magořina. Ale nakonec Gem to ještě zvládl hrát na ten trade. Souhlasím, že je to OK. Jo, tady hodně příjemný, nacházíš tu první potyčku hodně agresivně, Levi jde s tím flashem, nachází ten kill a potom při V3 ještě jednou, samozřejmě jsou tam ty určitý výhody na životy. Škoda toho, že ty Nunc takhle přežil dlouho, aby já musel flashnout pryč, protože potom necháváš Levi takhle samotného a nemůžeš fokusovat Roba. Samozřejmě za jiných okolností ten fight mohl vypadat jinak, ale not bad pro Gum Esports, když tomu připočítáme i ten kill na botu. Zvlášť, když ho dostal Easy Love na své Zeri, Tome. Přesně tak, Easy Love. Dostává něco extra, tím co Robo. Nemá to lehký na to půdo, to vyset fejta. Oba to pořád teda až no Merkurky, takže tohle ta reakce, když nasloval tom klenzu pro Kiaju, tak pořád ten Ghost, jako fakt chceš na to TF-ko. Ale Merkurka má, takhle to řešíš z solidní části, jako ten problém, že nebo ten CC lock, kterým by se mohl ocitnout proti německu Yasage, takže takhle to asi optimální, takže souhlasím s touhle volbo. On chce ten Ghost a ten asi tu nabrat itemu. Musí si Levi. Takhle jednoho gravíka. Bude se i Helios botline. Rychlejší na té rotaci, protože zatím Rout vybíhá z báze. Redbird bude procházet midem. Grabíci se nám tak trochu resetují. Levi. Nechce se do toho pouštět po hlavě. Teďka vidí, že chybí botline. Nechá i zlava pušovat. Pusí ty graby. A tam se bude pálit farma na botu, takže tohle je docela nepříjemný. Dobrá situace pro Gem. Určitě. Máš plátík, další zdroje pro Zeri, tohle je skvělý. Jo, jakýkoliv takhle zpomalení hry a získání času a zdrojů pro Zeri je prostě super pro Gum Esports. A jo, krok 2-1 na pláty, to je sice cool, ale pořád ne úplně ideálka. Robo popoje ultimátku hodně brzo. Krok je za rohem, ale je tu i Levi. A hodně rychle si to takhle krok vymyslel, teda rozmyslel. Jo, Levi to pokryl. Nebo po tu ulti, aby vyčistil co nejrychleji tu vlnu, aby to mohlo crashnout. Takže je ta myšlenka dobrá, ale jungler Gem správně reaguje ve správný čas na správném místě. Takže Kia zůstává v bezpečí. A Laudi nemůžou tu situaci hrát, nebo ještě teda zůstane na lince. A ještě znovu musím pochválit ten play Gem kolem těch grabů, protože oni opravdu začali ty graby. A víme, že ty grabíci jsou často velký magnet pro týmy. A v tu chvíli, kdy to Laud viděli, tak rotovali z botlane a byli jako, že my to chceme fightit, ale Levi jenom se bral jedno toho grabíka, pak počkal, že dostane tu informaci, kde je botlane, nebo když neviděl nepřátelskou botlenku na botu, věděl, že Zeri může pushovat for free a že to z těch grabíků jenom stáhne. To bylo moc fajn a velice chytře, to si to Gem vymysleli a i díky tomu vedou teďka třeba o 1200 goldů, tohle je moc dobrá early game a parádně rozjedná hra od toho větnamské jedničky. 100%. Tohle možná zatím vypadá úplně nejlíp z těch začátků minimálně a kompozice, která určitě bude mít své síly i do dalších fází. Drak ten půjde pro Gum Esports taktéž. Tady není, co by se mohlo stát, aby Loud překazili tenhle take. A z Draky možná Gum Esports mírně stragovali v těch minulých hrách. I ta, kterou vyhráli, tak skončila solo pro jejich soupeře. A to, že teďka vůbec vzali prvního jako Draka pro sebe, tak je hrozně dobrá zpráva. A krok, ten bych chtěl alespoň najít gang na topu. To bude zkoušet, tentokrát tady není Levi, aby to pokryl. Já tam ještě flash. Nemá flash. Má Merkurky, na který se musí spolehnout. Krok to takhle začne garantovaně, ale stun ten mám pocit, jo, nebyl ještě vykástěný. Kea nakonec padne krok. To zvládne potankovat strašně dlouho, ale co ta reakce? Levi společně se mem, nejkud nějaký killer out.
takhle tady zůstane sám a bude zmáčknut s touhle přenesenou. Emo to narval do zdi, whoopsí, ale bude pokračovat v tom chase dál. Nevi je má svůj kick, snaží se tam dostat. To minus popne, nakonec roboje z toho ven. To krok, ten se tam ještě na chvilku vrátí, má tomu stalo život. Vizela bude spápnout a když ven, popne ultimátku. A může to hrát, možná i pod tu věž, Redbird má šíl z životu, ale plátík. To bude pořád dobrý pro Marksman again. Už nějaký ten bouk přes ty blesčíky, co tam poskakují, škoda na topu, to měl být druhý kill pro Elma, ne. Pro Ema, ne Elma, ale Emo flashnul do zdi, no to se prostě někdy stane. V těchhle napjatých situacích je to o to pochopitelnější a Gang Fine od Kroka Roba. Ale koupil poměrně hodně času na to, aby Krok dostal hodně damage. A hlavně ta rotace Rauta je hrozně zvláštní v tomhle ohledu, protože tady jenom odevzdal freebie. Jo, já nevím, proč Rauta šel do toho tribuše, protože jako Akale chybí a víš, že do nich budeš takhle nabíhat. A teďka. Já taky na druhou stranu nechápu, proč Emo hrál tím horem a proč nešel jako jo. To si myslím, že by měl. Protože chtěl přeflešovat Zeytome. No. A to se nakonec ukázalo jako veliká překážka pro Ema. Protože takhle, že ty víš, že jako sice ti hráči Laudu byli jako blízko k tvé věži, ale víš, že když se skřípneš zleva, tak prostě jdeš do té jejich unikové cesty, že jo? Než když jdeš od věže, což znamená, že Laud pak má jednoduchou cestu, že jo, k té své. Ty rejničce, ale samozřejmě to bylo zahrané dobře, jak ten kill by tam padl, ale nevadí. Jen pořád s dobrým reakčním playem. Zery, co vede, no teda 1500, ale když ty porovnáme, že jo, ty goldy těch hráčů, co farmí, tak je to nějaký 600, který má Zery navrch a to ještě tam bude popovat kal. Za těch 35 milionů, co tam svítí pro Easy Lava. A Renzka se teda podařila aspoň trochu aktivovat, tohle je dobrá zpráva. Hra do topu přišla a když máš Merkurky, tak se Juice a Renektonem jsou prostě jako mrtící dvojic. No jasně. To je velká síla i něco, na co takhle Loud v tom draftu hrají. Tady jen úplně nepočítáš, Lee Sinem. Do toho kicku, ty nouns odhodí jenom jednoho z hráčů, je tam Shuriken flip a ten tag Emo to bude hrát. A ta ultimátka je takhle vedle. Charm ještě pomůže, aby se dostal ven, ale nakonec. Je tam skvělý, no Levi, jde znovu po tu věž a jde ještě ven. Co krok zvané trainu, aspoň jeden kill té Hellbary. Co mní zoučky Easy Love, si flashne a Laudi odchází bez jedinýho killu. Ještě na topu, fightíme, Kea to hraje s tou zlatou, Robovi běží dál, ultimátka má ještě flash. Čeká na ty cooldowny, ale Kea mu teďka může spacovat s tím ghostem a s tím fleetem. Bude tahat zlatou a nakonec by Roba měl být schopný umlátit. Je tam ještě, jsou tam kvarty, Levi netrfuje své kvěčko, tohle bylo trochu vedle. Ale tady Easy Love, který by to měl celý pojistit Robo. Sice dá slice, ale Easy Love je na killing spree a game. To mají rozehraný fantasticky. A game nejspíš teďka potrápili Loud. A Loud se budou hodně dívat do země a přemýšlet nad tím, co se vlastně stalo, protože v tenhle moment jde všechno na stranu vietnamského týmu. Neskutečný, neskutečný. Já jsem nevěřil, že game zvládnou vůbec konkurovat Loud, že vůbec uhrál jenom mapu. Ale teďka game jsou ve třetí mapě po tom, co otočili, dali skvělý comeback v té druhé mapě a teď jsou na dobré cestě k tomu, aby vyřadili jedničku ze CB LOL po tom, co měl zráček, kteří byli nervózní na stage, protože to byl jejich první tak velký turnaj, byli vhození do řeky. Ale jde vidět, že GM se v tom naučili chodit, naučili se plavat v té divoké řece. Jo. A jde jim to skvěle. A extra na limity, kolikrát i tady jde Levi in, najde ten kill, potom ani neflashne. Wow. Prostě jenom přežívá i zdělá vsi, dojde se svým flashem pro tuhle nadílku a Robo, co tu vlastně chtěl? To je ta otázka. Protože možná by utekl v nejlepším případě za použití toho flashe. Za to v tom nejhorším případě by umřel 1v1. Tohle taky nevypadá úplně ideálně. Ty Nouns má jenom svoji ultimátku, ale to používá pozdě a... A Redman musí jít ven. Upsí. A Laudi se v tom začínají ztrácet. Absolutně. Laudi se přestávají chytat a ty dobrý play, který tam byly v té první hře. Ta kontrolovaná hra, kde prostě Laudi jenom přehrávali game. Hlavně v těch teamfightech a v těch rotacích na mapě, to už se neděje. Teďka GEM jsou na těch místech rychleji, Levi je aktivovaný a naopak Laudi nejsou schopni dobře číst svoje oponenty a opět se na to doplatili další kill pro GEM. Výhoda 3000 goldů nebo 3500 goldů, která se krmí na tom, co jste Fateovi. Ta sidelinka bude otřesná pro toho Renekta, že Robo, když se dostane na melee range toho TFka, což je jako ten nejlepší scénář, toho nikdy neumlátíš, jenom vytočíš ty cooldowny, zabereš mu půlku životu a pak dostaneš uspacou, ano, na ten ghost. Jo, a je to unplayable. Právě, jakmile tam je ghost, tak to je bez šance. Bez ghostu je to jenom špatný, protože v nejhorším dostaneš zlatu a TF ti prostě uteče. Tady není úplně dobrá varianta, Strybreaker třeba může pomoct v některých případech, ale asi úplně ne
tolik v těch klíčových drak. Číslo 2 je k dispozici, kdyby ho chtěli Gam eSports vzít, a tady vidíme peníze. Ty prašule. 15 má Easy Love nad Robem. Výrazný vedení nad kýmkoliv ostatním, tohle je hodně drsný. Přepidí na Zery a můžu teďka říct, já jsem vám to říkal. Nechoďte znovu do toho tradu se na tam, když za Zery na autobus, protože viděl jsem, jak to dopadlo v druhé mapě a teď je to ještě horší. Teď je to ještě horší. Easy Love je v komfortu. Na medu dokončená Lich Bane, Akali, která prošla lane phase, dokonce i s výhodou na CSK. I ten Nodes, který je takhle v rámci jako konzistence, tím jsem třeba Routem jako asi nejlepší hráč Laudu, taky on teďka dělá chyby, má 1-3 score, nemá úplně svou hru a prostě celý se to teďka nedaří, celý se to začíná hroutit. Od jedna roba, který teďka ještě měl svůj dice, udal nakopaný do té zdi, vyskočí tam Emo, vysype celý svůj burst, R2 je trefena, ale Robo má pořád až moc životů s Jamerkurkama, Stridebreakerem, ještě tohle zvládne. OK, Rensek teda přežívá, zároveň na topu ty Nones může vzít věž pro svůj tým, což je fajn, Kia je takhle odzhudnovaný pryč krokem jeho přítomností, takže nějaký ty peníze přeci jenom zase jdou pro Team Loud, ale předpokládám, že na spodu Gam vymění za víc. Levi totiž už bere draka, ta věž taky nemá mnou životu, takže by Emo měl sebrat a tohle jsou peněžní pozice jednotlivých hráčů, no. Na potu ta výhoda je obrovská, 2000 skoro pro Easy Lava. Jo. Porovnání, že jo, s tou rozdíl, nebo s tím rozdílem jejich supportu. Přesně, jo, to může být, nebo v rámci produkce dobrý, že se tam ještě jako ten graf jako tak vlesl, ta série, co vede o ty 3000, tak to už tam pomalu jako přerůstá. No, prostě masivní výhoda, na které Easy Lava a Gam jsou ve skvělým spotu, ve třetí v rozhodující mapě, aby si mohli zítra zahrát proti Fnatic a vyřadit LoL, což by byl takhle velký upset, který já jsem, pardon, absolutně nečetl. A vypadá to, že se to děje. A hlavně na to Gam moc nesmíme sledovat, Gam musí být v tom přítomném momentu. A hledět nebo koukat po těch krocích, co by měli udělat dál, aby tuhle hru úspěšně dotáhli. A zatím byli výborní Riva, ještě zítka Heralda. A tohle Laudi nebudou mít zájem bojovat. Drak je tam až za 4 minuty, taky jsem chtěl zmínit, že Gam si rolnuli Cloud do Chemtech Drakea, což je přesně to, co chceš, když jsi ten tým, co bere draky, protože to jsou většinou ty dvě jako nejméně efektivní soli, když tohle by byla třeba zajímavá Cloudcou hra, tak pak víš, že tam padne dobrá a bude to Ocean, což je velká věc. Jo, to je hodně fajn a v tuhle chvíli máš tempo a tvůj super ví, že ty draky bude muset eventuálně začít řešit, protože jinak dostane absolutně přijeto. Krok bych chtěl dát dive, ale tady je Elio. Na topu Robo nehraje, zůstane pod tou věží. Tohle je hrozně greedy, Robo tady neměl absolutně co dělat a nejspíš za to zaplatí svým flashem, možná i životem, protože Kaya táhá zlatou, ten musí být velký. Renekton bude Dion, Levi trefí své kvěčko, je tam se na ultimátka, která takhle ještě pomáhá. Nakonec to Robo uhrál, Levi tankuje věž, tak tohle přece bylo pocení Renektona. Gam to trochu přepískli a Loud vytrestali tuhle chybu jedním velkým killem. Jo, velká overagrese ze strany Gam eSports, jsi jenom mohl nechat Roba utéct. Ať si jde se svým flashem, vidíš přicházet ultimátku, vidíš přicházet ten teleport, tím se mohl spokojit Gam eSports, ale chtěli ten kill. A nakonec to nebylo úplně dálko k tomu, aby ten trade byl jeden za jednoho, každopádně aspoň něco zase pro Roba, který na to, že má 3-1-1, tak opravdu strádá. Tady podcenil situaci a měl to být jenom summoner dole. Loud. Potom Roba poslali hned na botlane a nic moc víc na mapě nezískali. Jejich největší problém, kterým je Easy Love, ten nevyřešili. Mm-hmm. Navíc tohle je další item pro Zery, takže tím hlouběji se dostáváme, tím horší to bude. Jo, to, že Robo tady jako získal nějaký goldy a nějaký shutdown, to vlastně vůbec nikdo nezajímá, možná to vypadá hezky, ale to neznamená, že ten reaktor najednou začne porážet to twisted, to TF-ko na sideline a do fightu, jasný, budeš aspoň jakž tak na timingu na ten dvojitomový power spike. Ale na druhé straně máš obrovský problém s jménem Zery a hlavně Laudi. To je ten problém, protože Laudi si samozřejmě staví jako typickou front-to-back opozici, že jo, která prostě mlátí toho, kdo je první předu. Což funguje velice dobře, dokud se třeba nepřefíjí NM Max. Protože najednou máš kompozici, která by jako ráda hrála na ten DPS do frontline, ale nemůžeš, protože Easy Love to prostě přemlátí a nemáš nástroje na to, aby se na ně dostal. Vlastně velice těžko, velmi neřešitelný problém, se kterým se potýkáš, když hraješ takhle do té Zery, jako jasný, máš Renekton, Flashstone, ale Easy Love hraje Cleanse, takže tohle je pořešený. A Sejuu taky, na tu máš ten Cleanse, takže dokud má Easy Love svoje summoner spely, tak je úplně v psychu v těch fight. Jo, přesně tak. Easy Love
mají tým, co mu bude kryt zad, nebo spíš kryt zad a bude mu kryt předek, protože Akali, Levi půjdou in, Eliol je hodně vytažený a musí se stáhnout přes slash. Tohle je právě ten Clans a Izilaf to začíná roztáčet. Jo, Izilaf už kajtí a Laut se snaží přečkat tu Zeri ultimátku, ale Izilaf může pokračovat dál v tom fightu. Je jemu shuriken flip, je trefený, to ta perfect execution, půjde potom jemu, nebo se spokojí game s jedním killem, ten jen kill stačí, protože hraje se na to Drakea. Za 50 a Gem to nepřehání. Izilaf ztratil svoje summoner spely, ale pak mohl ten celý fight hrát dál. Jo, vyhání svoje soupeře 5v4, zatímco Kiaja mezi tím pushuje. Ole, pak tu máme Herald. Dobrý drift do midu, takže by měl padnout. Laudi by se měli stáhnout. No, krok jako bonus. Krok ňam. Zůstal tohle. Bylo jenom absolutně špatný a zbytečný. A znamená to, že u to snaží bude pak ta hra na toho Drakea za 30. Jo, krok nemá úplně nejlepší timer, samozřejmě stihne se respawnout, ale nejsem si jistý, jestli doběhnout k tomu Drakovi. Game Esports ještě ale musí do báze, potřebují doplnit životy a hlavně využít svoje peníze, které získali. Hlavně Izilav, který tam pošle BF-ko navíc. 4-0-1 Zeri, Tombe, Lauf, to jsou tady v koncích, neví jak si poradit s touhle hrou. Přesně. A tady, jo, prošel zase životy, hezký play od Kroka na Izilav, ale pak tam nebyl nikdo další, kdo dostal. Robo neměl ty životy, aby on a neměl ani flash, aby třeba dal flash W a v tu chvíli Izilav může agresivně flashovat všichni defenzní Clans, ale s tím flashem hraješ ten fight. Izilav to čistí a Laudi pak skvělej play s tím Heraldem, to se mně mega líbilo. Hrát vyvolány v té jungle a jdeš takhle dozad svým oponentům, 5,5 damage, to něco takového. Jsme očekali, že uvidíme na tom gold draftu, zatímco Loud. Tohle ani nebyl reálně teamfight, že jo? Tohle byla jenom situace, které Laut utíkali a snažili se ztratit co nejméně hráčů, proto to poškození tam ani úplně není. A dál se ta hra komplikuje, jdem zpátky na mapě. A Laut aspoň mají všech 5 hráčů pohromadě, by mohli zkoušet hrát toho Drakea a ví, jak důležitý je to objektiv, protože tohle by znamenalo Ocean Soul Point pro game. Jo, 100%. To by mělo být huge a Robo půjde z jedné strany, zbytek jeho týmu z druhé. Ten Drake je smitenut, to stýlují Draka, aspoň tohle se počítá ten fight, ale bude o to obtížnější, protože Levi se tam dostane krok, plačne jenom takhle kousek a padne, Kiaja už má zlatou, ale loví Redberta, Sumeček se teďka stane obětí, W Ben, ale to zastaví Kotva, Levi si tam ještě plačne a nakupe a přinese takhle další kill do toho, ještě mezi všemi je Robo, který se přežívá, ale Gem sice nemají Drakea, ale mají 3 killy a to je Roma do goldu, to se furt počítá a taky Barony na meníčku. Tome s TFKem a se Zeri se obávám, že Loud nemají možnosti, jak by zastavili Barona na Shora včas a Game Esports i z malou ztrátu objektivu získají velký vedení na peníze. Tohle je jenom scoutící ultimátka od Ruta, což je samozřejmě dobrý pokus, ale tady není jak, tady není co. A Game Esports získali první Barona téhle hry. Jo, a Game teďka jenom sice Drakem byl stýlnut, ale to je může být úplně, úplně šumák. To vůbec teďka nikoho nezajímá, nějaká soula. Protože teď je to o těch penězích a je to o tom, kolik vytříkáš to Baron Powerplay. Jsou tam ještě všechny tier dvojky, to je tolik goldů. To tam jenom leží na té mapě, který jsou připravený pro Game, aby se je pozbírali. Krok byl nakonec lepší v tom smitu, to se podařilo. A ten fight zase hrát nemůžeš, Robo. Šel ze strany, ale nikdy se do toho fightu reálně nedostal. Ale to tak museli hrát ve čtyřech, ale nejsou strašně silní a celá ta hra už je prostě zhroucena. Tohle je v naprosto tragickém stavu a Game mají tu hru téměř jako pojištěnou teď. Jo, 8,5 tisíce je opravdu extrémně moc a jo, celý coaching stav a vedení týmu, organizace se může radovat, protože tohle není klasický rok pro Game Esports, kde jdou jako jednička z Vietnamu, z regionu, který je považován za zajímavý a čekáme, jestli nás překvapí dobrými výkony proti major regionům, anebo nikoli. Tohle je Game Esports, kteří jsou vítězové regionu, který si prošel opravdu velkým zemětřesením, že jo? Bylo tam spousta skandálů, takhle navázáno na match fixing a Game Esports nakonec i oni museli udělat nějaký změny. Tohle není plně sehraný tým a ty otázky byly naopak, jestli vůbec jsou schopni uhrát týmy, jako jsou Loud, a podle papírových předkladů, podle bookmakerů nebyly. Loud tady měli být ten tým, co Game Esports porazí a možná ta druhá hra měla jít na jejich stranu. V jeden moment, kdy pushovali inhibitor, udělali tu chybu, odevzdali ace, tak je mohla stát celý turnaj. Jo, a to bude hodně bolestí, pokud to až skončí a všechno tomu zatím nasvědčuje.
Očividně taky si myslím, že narostou akcie, co se týká Niku s Love v jméně, protože Jiggy Love byl insane, Easy Love dneska s Murphy, takže bude mít možná jako, se tím hodně hráčům nechal inspirovat, ale tohle opravdu není Easy Love, tohle je Hard Love pro All Out a po vzoru Jiggy Love, tak jdem Marksmith s Murphy dneska a ta Zeri mu sedla naprosto, ale naprosto parádně. Emo, říkám, jak tam prostě podreferuju jako tu Tristana hru, kde prostě Emo vypadal jako, že je hráč, který tam prostě zabloudil, nemá tam co dělat a dělal jako extrémně nervózní chyby, který, i když jako nervózní, tak až do takového extrému by to nikdy nemělo přejít, tak tohle je hráč jako vyměněný. Úplně něco jiného. A jde vidět, že prostě GM jenom jakmile se oklepali po tom startu, potom po té první náročné bylo trojice proti Fnatic, že jo, což jsou jako těžký soupeř, tak když teďka mohli to trochu sklidnit, mohli si uvědomit, co dělat líp a nebýt tak nervózní, že nebýt rozklepaní na té stage, tak je to tým, který najednou hraje moc krásně. A teď je kousek od toho, aby vyřadili Lauta, aby postoupili do té zítřejší BO3 proti Fnatic. Jo, no samozřejmě bez otroka proti týmu Fnatic, zvláště, že je to rematch, který už si jednou prohrál, opravdu si vypadal hodně off. Bude mega náročný, ale program eSports. To není možná o těchhle obrovských sériích, ale to o tady těch sérií proti týmu jako je Loud, kdy Gami Sports hajer do svého regionu a měli by takhle uhájit, protože 10 000 goldy ve 26. minutě, to většinou bývá nepřekonatelný problém. Jo, a upřímně i v tom ohledu to dost přeju game, protože když už jo, v tom regionu se takhle kazí, že jo, jsou tam ty skandály, jsou tam takhle ty problémy a je to takhle velice turbulentní, tak co lepší a pak můžeš udělat, než jet na ten mezinárodní turnaj a porazit třeba Loud, kteří jsou dost respektovaný tým v rámci těch týmů, co jezdí na mezinárodní turnaje, to by byl velký důkaz toho, že prostě VCS má ty svoje kvality, že prostě dál chceme a že ať už se dělo v té lize cokoliv, tak snad se to ošefí a ten by tam zůstane tady s náma, co se týká mezinárodní League of Legends. Takže i navzdory všem předpokladům a tomu, že mají zatraceně těžkou pozici, tak teď jsou na tom výborně. Hra nám trochu zpomalá, my jsme se tady trochu jako tak pokeceli, protože žádný killy nepadaly a žádná přímá akce nebyla. Čekáme na ty objektivy. Je tam Drake, toho game nejspíš získají úplně zadáčo a čekáme na druhého Barona, že ho ty dvojky pozbíral, máš dvě ty dvojky, získá, zůstává jenom ta motová. Proto budou hrát game a s druhým Baronem by už pak měli být schopni otevřít bázi, dostat se k hráčům a třeba i končovat. 100%. Jestli Gam eSports nevyužijí téhle výhody, tak je něco extrémně špatně. Třetí drak. Není to soula v tenhle moment. Díky tomu, že krok securnul toho minulého, ale myslím si, že by to nemělo vadit. Báze sice stále stojí pro Loud, ale za minutu bude Baron. Na to si nejspíš Gam počkají a potom by ho měli vzít bez jakýchkoliv problémů a s tím, že potom otevírá až bázi 100%. Já taky extrémně silný na tom TF-ku, kde ten je víc damage oriented, než naplno do té utility, protože je tam Rageblade, nejdeš jenom od toho Storm Razoru, takže takhle seš větší rozbu na sideline a zároveň dost dobrý DPS těch teamfight, takže jo, nejvíc je to samozřejmě o té Zeri, ale i to TF-ko přispěje dost dobře. Emo, Leechbane do Rocket Beltu, do Clawbrcu, který tam taky brzo bude. A jince, jak je tam ta fastnick cena, že tam svítí prostě těch 7000 goldů. Prostě opravdu neuvěřitelná částka, když to porovnáváme s tím právě číslem, co pod tím. To je 5,5 rozdíl mezi botlinkami. Jo, to je pořád extrémně hodně dohromady a Emo má navíc ještě rabec, aby on měl dost poškození. Ty goldy jsou obrovský. Ty rozdíly takhle jasně mluví ve prospěch týmu Gam eSports, kteří by to měli s dalším velkým neutrálním objektivem dotáhnout. Ještě do něj zbývá 10 vteřin. Gam eSports do té doby budou bránit svoji pozici. Hlavně na enemy straně mapy. Tak aby Loudi k ničemu nepustili. Jo. Loudi se říká měli pár minut klidu, ale to není moc dobrý signál, protože GM jenom vědět, nic nevymýšleli a ví, že budeme hrát na objektivy. Máš získat na Barona, to bude jednodušší. Do té doby nemusíme se přibližovat k nepřátelské bázi. Nebo jako dělat nějaký takový mecheche, ten Ultrashock laser štípe. I po tom, co v tomhle byla zady třeba nerfnutá, aby ty lasery tak moc nebyly, když tam je AD. Tak ten damage je pořád veliký, když je ta zady tak napřed. A on takhle čeká jenom na té kontrolce, jestli se tam třeba někdo okomítne kolem, že by ho načapal, že by nějakou čanklo, a to se děje. Baron je up, jen teďka získají nejspíš free Barona a pak to začne. Pak Loud pocítí tu sílu game, kteří jsou dobrých 12 000 goldů napřed. A budeme se blížit těm 15, až popne
ten Baron, nakonec Loudi vypadají, že to chcou fightit, jsou odhání Destiny, a z strany je ta Kroka, ten půjde také do toho fightu, Levi skočí jen Kea, portí s tou Destiny a bude takhle vzadu na té backline, Zeri, já tím nedočena a může dát free damage, Robo je takhle izolován od zbytku svýho týmu, ale dělá docela dobrou práci, mám se daří zjabit Elia, nakonec divár na Roba Kea, dal v té backline, rozjít tou zlatou kartou, musí flashnout ven, má ještě Kujesosko, aby se dostal z toho CC, nakonec Baron byl zastaven a Loud zůstávají všichni na životu, tohle byla hodně dobrá obrana. To se úplně nepovedlo, týmu Gamix porazila hlavně Kiajova ultimátka, šla hrozně hluboko a Kiaja potom sám nebyl v pozici a víceméně Loud hráli 5v4 a teďka zkusí vzít Barona na šora, protože ty životy nejsou úplně nejvyšší. Teleport je zpátky ze strany Gamix, Kiaja zůstává, Emo je k dispozici, Jackie Love už se řítí a Levi ten je za rohem. Jo, Jackie Easy Love, teďka je to Jackie Love a budou potřeba v tomhle fightu. Nemo musí flashnout ven. Jednoučený Baron je takhle z druhé strany. Solidní obrana. O týmu Gema. Nakonec se rozcházíme docela v míru. No, zdaleka to nevypadá na 12 000 vedení. To se musí nechat a Loud v tenhle moment ještě drží nohy na zemi. Drak za 2 minuty, ten bude k dispozici pro Gam eSports. Hlavně bude jednodušší na vzítí než Baron na šor, takže s ním by potom třeba mohli v nejhorším toho Barona vzít, ale tady by někde Loud neměli být hrací pozici. Jo, je to tak, poznáš ten v inventáři, KIAI, to je třeba, nevím, po jak tohle době, to je Mercurial Scimitar. Je to tak, ale jak dlouho jsem ho neviděl, že? Protože většina až když kopíkuje SS, tak příš dokončuje ten druhý item, protože ten upgrade value je docela nízký. Nevím, jestli si KIAI tak moc váží kontrolky, nebo chtěl mít celý item do toho fightu velkýho nejspíš. Takže asi jo, ale Scimitar je jako hodně výjimečná záležitost. Jo. Navíc, jak už se skvěle nebude fungovat na Mordeho, že jo, a tyhle věci. Mm-hmm. Tak jako by jsme pomalu oddělávali ze hry právě, tenhle právě item a pracovali k něčemu novému. Řečeno, když potřebuješ tu cleanse mechaniku, tak máš ten cleanse jako summoner spell. Mm-hmm. A když potřebuješ extra, tak postavíš už upon Mikkel, že jo. Většinou se to tím QSS-kem teďka neřeší, ale vzhledem k tomu, že KIA je to planer, tak má to QSS-ko a chtěl mít celý ten do fightu, tak má ten Scimitar, tak to jenom tak jako pobavilo, že ten item v podstatě v té hře skoro neexistuje. Vyšel ty temu, ale do fightu na midline. Jednou se musí z té situace ven. No, Emo to hraje opatrně. Co se stane a zatím Loudi teda zdrují a mají určitě tuhej kořínek. Ale rozhodnout by se to lámat chleba, aby se mohl u toho dalšího Drakea, ty tam je za 20. A Gem mají druhou, nebo mají teď šanci si získat soulu. No, nic nemíjí na tom, že kdyby Loud ještě comebacknuli do téhle hry, tak je to obrovský příběh, protože 10 000. Je 10 000 a Gem eSports možná nechají toho Draka nedočený a půjdou raději k Baronu na Shorovi. Jo, dělá frontlinku, hukuje Berta, nějaký ten damage na Kroka, Zilav může postupovat dál a Emo bude hledat nějaký damage ze strany, dostane se ale na svoje soupeře a proto znovu přes midlane a Gam eSports ještě úplně nenašli ten angle, by se soupeře zahnali. Jo, je to tak, Levi jenom takhle fakeuje ten play, ten engage a výhružně drží tu zlatou kartu, kterou může nastavit kohokoliv, kdo se tam bude nabízet jako první s tím Fire Cannon, velký range na tom stunu. No tady nemají moc vize, proto se na vize odhalí Emo. Krok chycený, dostane stun a tohle je ta šance pro Gemi do toho fightu, velký knockup, ten na toho jsou ultimátky Zilla. To teďka může čistit a do toho ještě backline, Emo je sice odrozen, ale ten fight teď nemají Loudi, jak hrát, aspoň zachránit karíčka Redbird, by tady měl padnout, nicméně Gem, můžou se vykažet na Barona, na Drakea a můžou to brát midem. No, takže by to přeci jenom konečně Gam eSports dokázali. Nepůjdem. Ne na ten end. Okay. Ne, ještě takhle v uvozovkách riskátně. Neutrální objektivity, Loud bránit nemůžou a konečně tedy Gam eSports na jistotu získávají soulu, na jistotu získají Barona na šora a potom to už 100% musí zvládnout s těmihle velkými buffy. Měli, Emo ještě získá ty goldy, cinkačka, plus 700 a ta expoze na peníze je jako obrovitánská. Já jsem tam hledal ten end s tím midem, ale pořád mohlo by to být trošičku risky. Nebylo by to free, jsou tam pořád 2 karíčka a taky nemáš Barona alfaný vlny, takže je pravda, že ten Azer se Senou by to asi zvládli vyčistit. Jo. Takže tohle četli jen správný rozhodnutí, fight clean. Vidíš Kroka, tady jsi to konečně připravil, Krok je smazán a pak nemůžeš nic, tady už šel vidět konečně ten rozdíl na ty goldy, než třeba v těch předchozích fightech, tohle bylo dobře připravený a v tu chvíli to vypadalo úplně bez šance pro Loud. Jo. A ono to tak mělo vypadat předtím a pořád se udivuju, že to tak nevypadalo, Loud byli dvakrát schopni ty all-iny od svých soupeřů
takhle odbránit, ale jako dneska vydáme gold výhody, který nevydáme nikdy. Yeah. Tohle je skoro 16 000 zase pro GAM, že jo? Minulou hru tam končilo, nebo ten největší rekord, co jsme dneska měli, byl nějakých 18 nebo 19. Jo, byli jsme skoro na těch 20. Skoro na 20. GAM eSports, pokud vezmou všechny věže, tak možná by tenhle rozdíl mohli vytvořit. Mm-hmm. Jo, jo, ty statové kuriozitky nám tady vznikají na MSI, že jo? Pak prohra FlyQuestu proti T1 v první mapě. 17.31, jestli se nepletu, taky Tome, ostrý. Horší než Mad Lions? Horší, protože jak správně lidi poukazovali na Twitteru, tak tohle v momentě, kde jeden Herald a Mad Lions prohrál na Double Herald. To je velký rozdíl. Takže horší než Mad Lions, takhle když vememe ten kontext, to bylo jako drsný, to bylo něco neskutečného. A teďka GAM s takovou výhodou, Shirley, chtěl to dokončit a neudělat žádnou velkou chybu, nedat Laučanci, Lauce se drží a bojují. Nejlíp, jak to jenom jde, ale teďka prostě na to nemají ty goldy a bojovat si se můžeš. A prostě to tam není. Flash na mid lane, po easy level a ten kajtí a ten to hraje do Roba Redberta. Když je na pozici, Robo se na něj nalepí, ale tam sám se to snaží kajtit. Půjde do toho Garden Angelu, to se aspoň podařilo. To, jak se z něho dostat ven, podaří se ho dorazit. Redbert ještě takhle vyplivne svého Marksmana. Jenom v té backline zvoní ty nonce, ale přece Senu se daří zabít. Easy lap z Garden Angelu, může ten fight dál čistit. Nemo ještě trochu agresivně to hrál sám. Umře, nevadí, ale GAM jsou stále ve čtyřech a budou pushovat proti třem. Možná to nebude na úplný end, ale minimálně triplin by to rano. Já si myslím, že by to end být měl, protože všichni čtyři hráči mají plný životy. Tvoji soupeři se pro ní musí vyhýlovat a tohle ukatíš jak nic. Jo, Robo, ten je minus, možná přežije, ale nepřežije krok a nakonec ani Robo. A GG well played. Tynons to už sám nezvládne. Tynons bojuje, nebo? To easy lava, ta zóna a Tynons ještě získává kill, ale tam Levi, který se tam dostane, která tam bude za pár vteřin, už zbývá jenom jedna Nexusová věž, to bude si měl domlátit a bude tam Nexus. A když to kluku pal, že ještě Laut něco najdou, tak přece jsou tu GAM, kteří otáčí sérii a proti všem předpokladům vítězí tady na MSI, vyřazují jedničku z Brazílie. A zahraju si zítra s Fnatic o playoffs letošních MSI. GAM to znovu zvládli. Tome, ty jsi tak těšil na Brazilce dneska a asi budeš zklamaný, že jo? Tak to si můžeme podat ruku. Já s Estrálem, ty s Laudem, protože já jsem taky čekal od svého týmu takhle víc. A nakonec je tohle stará garda, PSG a GAM eSports, který obhájí svoje takhle role těch, řekněme, mezi regionů, že jo? Kdy nejsi ani ten velký, ani ten malej. Ale jsi přesně mezi němi a se tak Cloud a Estra zůstanou tak, jak je známe. Jo, je to tak a v rámci těch mít pocitů, že jo, tak trochu jsem zklamaný z Cloudu, protože jsem hlavně zaskočený, protože oni tak skvěle se prali proti Top eSports a tam jako nastavili za mě tu laťku, když tu sérii prohráli a nevzali mapu TS, tak tu laťku nastavili zatraceně vysoko, ale pak ten gameplay hodně klesl, že jo, to je úplně s Estrálem, kteří taky proti T1. To bylo jako, že OK, bacha, Estral hrál dobrý loko a dneska to tak vyšumělo. Lauce samozřejmě prali líp, ale ta série je pořád založena, že ta druhá mapa byla rozhodná dobře. A víc než nějaký takový lehčí novocení zklamání z Laudu, tak ve mě teďka převládá ta radost z GAM, protože to, že čím se prošel ten tým, ten region, co všechno prostě musel řešit, furt je tady máme, nějak se to dohrálo, že jo, přišli ti noví hráči, kteří takhle nahradili ty, kteří byli vyšetřováni v rámci toho matchfixing skandálu a nadále jsou, že jo, to se nadále řeší a GAM zvládli skrz tohle všechno porazit Loud, poslední úklidní od Loud a dovidět taky silný emoce, protože Loud ví, že tohle měla být jejich série, že měla. Tohle měli rád, že tady měli postupovat, protože určitě na to měli, ale tatí a tomu momentu, tak tu Loud nezvládli a GAM prostě se rozehráli a byli pak lepší. Tu třetí hru určitě, ale Loud se nemusí ohlížit jenom před tu sérii, kde byli favoriti. Ale i do té série, do té druhé hry, kterou měli vyhrát, kdy otevírali potový inhibitor, vedli o nějakých 5000, šli nesmyslně dávat damage do Nexusové věže, dostali TP dozad a prohráli tu hru, eventuálně ne v ten moment, ale v ten moment odevzdali příliš goldu na zpátek pro své soupeře a už si to hodně zkomplikovali. A jo, Easy Love, jeho Zeri, dobrá adaptace na tu Senu. Mm-hmm. A velký zklamání pro Loud, ale velký nadšení pro všechny, kdo věřili, že by GAM eSports ještě měli být solidní i tenhle rok. A zaslouženě GAM eSports nakonec budou hrát zítra proti našim Fnaticům. Mm-hmm. Jo, ještě musím znovu dát extra kredit
Emovi a Izilaovi za to, jak prostě tu situaci zvládli a že že teď jsou prostě tou velice důležitou součástí svých týmů, kde dokážou ty hry tahat a navykli se takhle na tu stage a zvládají to fantasticky. Na to se krásně kouká ten příběh, který GAM už teďka napsali. Je famózní, můžou ještě psát zítra dál, ale tam to bude trochu proti nám, takže tam zase přeběhneme na stranu Fnatic, ale jo, dneska toho GAM necháme, to vítězství, gratulace GAM a s Laudy se teda loučíme na letošním MSI. Pro dnešek se týká zápasu je to všechno, ale ještě bychom vás chtěli pozvat na sledování dnešního finále KIA Hitpoint 3. ligy, který se odehraje tady na kanále Hitpointu od 18 hodin mezi SVU a Repre Gold. Je to rematch našeho prvního Wintersplitu, co jsme tady měli, takže je to takhle velký organizační throwback. Pokud si na to finále pamatujete, tak jste dobří, tak jako hodně cením. To byl reverse sweep ze strany právě SUBY. A i pro vás je to velká příležitost nejenom sledovat to finále, ale taky si můžete odníst i nějaký krásný ceny, protože nejenom hráči, kteří vyhrajou toho finále, tak se odnesou pětkrát, nebo každý se odnese tyhle krásné hodinky od našeho titulárního partnera třetí ligy, od KIA, takže za to jsme moc rádi a těší nás, že KIA je takhle s námi, ale i vy můžete soutěžit o jedny takový krásný hodinky, pro když budete na streamu a to pak informace uvidíte během streamu, že jo, nejspíš nějaká soutěž takhle v chatu a jo, tenhle supervej rolltop batoh, velice praktický, takže doražte na dnešní finále KIA Hitpoint 3. ligy v 18 tady na kanále Hitpointu a pro nás v rámci MSI je to teda všechno a teďka trochu delší pauza a pak večer si můžete teda naladit tohle finálko. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a buď teda u 3. ligy a nebo zítra v 10 opět MSI tady s českým komentářem. Mějte se hezky.